George Orwell, Farma zvířat. Pan Jones, majitel pánské farmy, zamkl na noc kurníky, ale byl příšerně opilý, takže na zástrčky zapomněl. Potácel se přes dvůr a kůřel světla z jeho lucerny poskakoval ze strany na stranu. U zadních dveří domu schodil holínky, Natočil si poslední sklenici piva ze sudu v kuchynce a dopotácel se do ložnice, odkud se již ozývalo spokojené chrápání paní Johnsonové. Jakmile světlo v ložnici zhaslo, začal se z celé farmy ozývat podivný šramot. Celý den se mezi zvířátky povídalo, že starý major, výstavní střední bílý kanec, několikrát oceněný ve své kategorii, měl v noci podivný sen, který chtěl vyprávět ostatním. Zvířata se tedy dohodla, že až pan Jones usne, sejdou se ve velké stodole. Starý major, tak mu jakživa říkali, ale na výstavě chodíval jako krasavec z Weddingtonu, byl po celé farmě vážen natolik, že každé zvíře rádo obětovalo hodinku spánku, aby vyslechlo, co má na srdci. Major už byl ve stodole natažený na vyvýšené místě na slámě pod lucernou vysící strámu. Bylo mu 12 let a ačkoliv v poslední době značně stloustl a přelistali mu někdy nestříhané kly, vypadal moudře a velkodušně a stále vzbuzoval respekt. Zvířata se pomalu scházela a uvelebovala se podle svého vkusu. První přišli psi Bára, Janina a Harik, pak prasata, která se uvelebila ve slámě hned před majorem. Slepice se posadili na okenní rámy, holuby v podkroví, ovce a krávy ulehly vedle prasat a začaly přežvikovat. Dva tažní koně, boxer a lupina, přišli současně a opatrně se uložili, aby neublížili menším zvířátkům ležícím v slámě. Lupina byla statná mateřsky vyhlížející klisna středního věku a boxer obrovský hřebec, který měl sílu dvou koní. Bílý pruh na nose mu dodával přihlouplý výraz, nebyl opravdu příliš inteligentní, ale požíval všeobecné úcty pro svůj čestný charakter a obrovskou výkonnost. Po koních přišla bílá koza Majka a osel Benjamin. Nejstarší a nejmrzutější zvíře na statku. Málo kdy mluvil a když něco řekl, tak to byla nějaká cynická poznámka. Říkal například, že Bůh mu dal ocas, aby jim odháněl mouchy, ale raději by se obešel bez ocasu a bez muh. Na rozdíl od ostatních se nikdy nesmál. Když byl tázán proč, říkal, že tu nevidí nic k smíchu. Boxer a lupina se právě uvelebili, když do stodoly vrazilo hejno osiřelých kačátek. Slabůn se pípalo a bloudilo sem a tam, aby našlo bezpečný úkryt, kde by je nikdo nezašlápl. Lupila kolem nich u vytvořila svou přední nohou jakýsi val, za který se kachňátka stulila a okamžitě usnula. Poslední přiklusala klisna Molina, bláznivá bílá krasavice, která tahala bričku pana Jonese, rozložila se vpředu a začala pohazovat hřívou v naději, že si někdo všimne v ní vpletených rudých stužek. Pak ještě přiběhla kočka, chvilku se jako obvykle rozlížela po nejteplejším místě a nakonec vklouzla mezi lupinu a boxera, kde po celou dobu předla, aniž by poslouchala. Nyní zde již byla všechna zvířata s výjimkou Možíše, ochočeného havrana, který spal na zábradlí za předními dveřmi farmy. Když major viděl, že všichni se již pohodlně usadili a netrpělivě čekají, odkašlal si a začal. Soudruzi, jistě jste slyšeli, jaký jsem měl včera podivný sen, ale nejprve musím říci něco jiného. Víš, s vámi, soudruzi, dlouho nepobudu. Než však zemřu, musím vám předat, co jsem poznal. Mám za sebou dlouhý život a když jsem lehával o samotě v chlévě, zbývalo mi hodně času přemýšlení. Myslím, že mohu klidně prohlásit, že rozumím podstatě života na této zemi stejně dobře jako kterékoliv jiné zvíře. A o tom s vámi chci mluvit. V čem je soudruzy podstata života? Jen se podívejte, naše životy jsou bídné, Upracované, krátké, narodíme se, dostaneme nažrat jen tolik, abychom nechcípli. Ti, kteří mohou, musí pracovat až do vyčerpání. A jakmile nám dojdou síly a už nejsme užiteční, je náš život krutě ukončen. Žádné zvíře v Anglii nezná štěstí a odpočinek. Žádné zvíře v Anglii není svobodné. Zvířecí život je bída a otroctví. Taková je pravda, soudruzi. Ale je takový řád přírody? Je snad anglická půda tak chudá, že nezaručí slušný život těm, kdo ji obývají? Ne, soudruzi tisíckrát ne. Půda Anglie je úrodná, pod nebí je dobré. Tady by našlo dost potravy mnohem víc zvířat, než tuž je dnes. Jenom naše farma by uživila tucet koní, dvacet prasat, stovky ovcí. A všichni by mohli žít pohodlně a důstojně, jak se nám ani nezdá. Proč tedy žijeme v tak bídných podmínkách? Protože skoro všechen výtěžek naší práce nám kradou lidé. A tady, soudruzi, je odpověď na všechny naše problémy. Ta odpověď spočívá v jediném slovu. Člověk. Člověk je náš jediný opravdový nepřítel. Odstraňme člověka, a hlavní příčina hladu a přepracování zmizí. Člověk je jediný tvor, který konzumuje, aniž by produkoval. Nedává mléko, nesnáší vejce, neustáhne pluch a neumí utíkat tak rychle, aby chytil zajíce. Přesto je pánem všech zvířat, nutí je pracovat a vracím jen tolik, aby je udržel při životě, a zbytek si nechává. Naše práce obdělává půdu, náš trusy hnojí. Přesto nikdo z nás nemá víc než svoji kůži. Vy, krávy, které sedíte přede mnou, kolik tisíců litrů mléka jste dali za minulý rok? A co se s tím mlékem? kterým jste měli vykrmit svá pěkná telata, co se s ním stalo? Do poslední kapky steklo do hrdla nepřátel. A vy, slepice, kolik vajec jste loni snesli a z kolika se mohla vylínout kuřátka? Většinu jich odnesli na trh, aby si Jones a jeho lidi vydělali. A ty, Lupino, kde máš ta čtyři hříbátka, co se ti narodila? Byla oporou a potěšením tvého stáří? Kde pak? Jakmile jim byl rok, všechna prodali a už je nevidíš. Čtyřikrát si porodila, treš se na polích, ale dali ti za to někdy něco víc než trochu jídla a stáhy? Ale ani tyto ubohé životy nám nejsou souzeny prožít až do konce. Já osobně si nestěžuju, protože patřím k těm šťastnějším. Je mi 12 let a mám přes 400 dětí. To je normální život vepře. Ale žádné zvíře nakonec neunikne krutému noži. Selátka, co tu sedíte přede mnou, vás vykrmují na maso, a do roka budete všechna kvičet na řeznickém špalku. Tahle hruza čeká na každého. Na krávy, prasata, slepice, ovce, na všechny. Boxere, ve chvíli, kdy ti ochabnou svaly, zavolá John rasa, který ti podřízne krk a tvým masem nakrmí lovecké psy. A když se stárnou psy, a ztratí zuby. John si mu kolem krku cihlu a utrpí je v nejbližším rybníku. Co pak není úplně jasné, jsou druzy, že toto zlo našeho života pochází z tyranie lidských bytostí. Produkty naší práce nám mohou patřit pouze tehdy, zbavíme-li se člověka. Mohli bychom získat svobodu a bohatství téměř ze dne na den. Co tedy musíme udělat? Vedne v noci, tělem i duší, pracovat na svržení lidské rasy. A to je moje poselství, soudruzi. Revoluce! Nevím, kdy přijde. Možná za týden, možná za sto let, ale vím tak jistě, jako vidím pod nohama tuhle slámu, že dříve, že později zvítězí spravedlnost. A na to se soudruzi soustřeďte. Zbývá vám už málo času a především předejte toto mé poselství těm, kteří přijdou po nás, aby budoucí generace dovedly bitvu Až do jejího vítězného konce. Nezapomeňte, soudruzi, že ve své odhodlanosti nesmíte ochabnout. Nic vás nesmí zarazit. Neposlouchejte nikdy ty, kteří vám budou tvrdit, že člověk a zvíře mají společné zájmy, že prospěch jednoho je prospěchem druhého. To vše jsou lži. Člověk neuznává zájmy jiného tvora než sebe. A mezi námi zvířaty musí být dokonalá jednota a bojové soudružství. Všichni lidé jsou nepřátelé, všechny zvířata jsou si soudruhy. V tom momentě se strhl hluk, zatímco Major mluvil. Vylezli ze svých děr čtyři velké krysy, seděli nyní na zadních nohách a poslouchali. Náhle si jich všimli psy a krysli jen tak, tak stačili vletět zpátky do děr. Major zdvihl nohu a požádal o klid. Jsou druzy. Ještě jednu věc si musíme vysvětlit. Jsou divoká zvířata jako krysy a králíci naši přátelé či nepřátelé? Hlasujme o tom. Vznáším schromáždění tuto otázku. Jsou krysy soudruzy? Hlasování bylo i hned provedeno a zdrcující většina souhlasila s tím, že krysy soudruzy jsou. Proti byly pouze tři psy a kočka, ale ta, jak vyšlo najevo, hlasovala pro i proti. Major pokračoval. Řeknu už jenom pár slov. Chtěl jsem ještě zopakovat, že naší povinností je uvědomovat si nepřátelství vůči člověku a všemu, co činí. Každý, kdo chodí po dvou, je nepřítel. Každý, kdo chodí po čtyřech nebo létá, je přítel. A pamatujte si, že ani v boji proti člověku se mu nesmíme začít podobat. Dokonce zvítězíme-li nad člověkem, nesmíme napodobovat jeho zvyky. Žádné zvíře nesmí nikdy bydlet v domě, spát v posteli, nosit šaty, pít alkohol, kouřit, používat peníze či obchodovat. Všechny lidské zvyky jsou špatné. A především žádné zvíře nesmí nikdy tyranizovat jiné, slabé či silné, chytré či prosté. Všichni jsme si bratry. Žádné zvíře nesmí nikdy zabít jiné zvíře. Všechna zvířata jsou si rovná. A nyní jsou druzy. Vám povím, jaký jsem měl včera sen. Těžko jej popsat. Byl to sen o zemi, jak bude vypadat, až zmizí člověk. Ale připomněl mi něco, co se mi dávno vytratilo z paměti. Víte, kdysi dávno, když jsem byl malé sele, zpívala mi moje matka a ostatní prasnice starou píseň, z níž znal jen nápěv a první tři slova. Děství jsem tu mlody uměl, pozděli už jsem si na ní nedokázal vzpomenout, ale včera se mi vrátila ve snu a dokonce se mi vybavila i slova. Slova, která kdysi zvířata uctivě zpívala, ale pak byla po generace zapomenuta. Tu píseň vám teď zaspívám, soudruzi. Jsem starý, a můj hlas je hrubý. Ale až se naučíte melodii, můžete ji zpívat sami a lépe. Jmenuje se Zvířata Anglie. Starý major si odkašlal a spustil. Jak řekl, jeho hlas byl hrubý, ale zpíval docela dobře a melodie byla strhující. Něco mezi Clementine a La Cucuracha slova zněla. Já jsem zvíře, ty jsi zvíře, my jsme všichni zvířata. Budoucnost jak zlato září, veselá a bohatá. Jednou přijde slavná chvíle, kdy bez lidí budem žít rodnou hroudu, vlasti drahé, jen pro sebe budem mít. Kde jsou svonce, kde je chomou, kde je postroj z našich zad. ostruhy a kruté byče, těch se zbaví každý rád. Moře sena, moře zrní, každý bude spokojen jetel, oves, bobky, taky, bude naše v onen den. Jasné slunce nad Anglií, čistí voda potoků, vítr bude vonět jarem a schodíme ho od roku přiložíme nohu k dílu pro tu naši svobodu. Volně ji se bude dýchat zvířecímu národu. Já jsem zvíře, ty jsi zvíře, my jsme všichni zvířata. Budoucnost jak zlato sáří, veselá a bohatá píseň všechny neobyčejně rozrušila. Než jí major stačil dokončit, zvířata už zpívala sama. Dokonce i ta nejhloupější pochytila melodii a pár slov a chytřejší, jako prasata a psy, znala celou písničku mžiku z paměti. Pak, po několika pokusech, se zvířata Anglie rozezněla po farmě v nádherném unizonu. Krávy bučely, psi knučeli, ovče bečely, koně žály kachny kvákaly, píseň se jim tak líbila, že si ji přespívali pětkrát po sobě a kdyby nebyli vyrušeni, zpívali by až do rána. Hlu však probudil pana Johnse, který vyskočil z postele v domění, že na dvoře je liška. Popadl pušku, již vždycky stála v koutě v ložnici a vypalil do tmy několik kulek. Kulky se zarily do zdi stodoly a schromáždění se rychle rozplchlo. Všichni spěchali na kutě, ptáci vyskočili na hřady, zvířata se uvelebila do slámy, za chvíli celá farma spala. Kapitola druhá O tři dny později starý major tiše ve spánku zemřel. Jeho ostatky zakopali na úpatí sadu. Začínal březen, Následující tři měsíce se vyznačovaly tajnou aktivitou. Majorová řeč zaznamenala pro mnoho zvířat na farmě z Brusu nový pohled na život. Nevěděla, kdy bude ona Majorová předpovězená revoluce provedená a neměla důvod se domnívat, že si ji ještě dožijí, ale věděla, že je nutné se na ní dobře připravit. Organizování a školení zvířat leželo pochopitelně na prasatech která byla považována za nejchytřejší. Mezi nimi byly nejvíce uznávání dva kanci, Kuliš a Napoleon, které si pan John skrmil na prodej. Napoleon byl velký, poněkud divoce vypadající berkšírský kanec na farmě jediný svého druhu. Kuliš byl mnohem živější, rychle mluvil, ale nepovažovali jej za tak charakterní prase jako Napoleona jinak byly na farmě kromě prasnic jen samý krmní vepříci. Mezi nimi vynikalo malé tlusté prase, pištík s velkými kulatými tvářemi, jiskrnýma očima, hebitými pohyby a pronikovým hlasem. Byl brilantní řečník. A když debatoval o nějakém obtížném bodu, měl svůj zvláštní způsob poskakování ze strany na stranu a přitom mrskal ocáskem, co z nějakých důvodů působilo velmi přesvědčivě. Ostační zvířata říkala, že dovede udělat z černého bílé. Tito tři shrnuli učení starého majora do komplexního systému, kterému říkali animalismus. Několikrát týdně v noci, když pan Jones usnul, svolali do stodly schůzy a vysvětlovali jeho principy ostatním. Zpočátku se setkávali s apatií a zabedněností. Některá zvířata mluvila o povinnosti být lojální k panu Jonesovi, kterého nazývala pán, nebo dělala primitivní poznámky, jako pan Jones nás krmí, kdyby tady nebyl, chcípneme hlady. Jiná kladla otázky typu, proč nás má zajímat, co se stane po naší smrti? Nebo jestli má dojít k revoluci v každém případě, co tedy záleží na tom, jestli proto něco uděláme nebo ne? A prasata objasňovala, že právě takové úvahy animalismu naprosto odporují. Nejhloupěji ze všech se zeptala bílá klisna Molin. A bude pořád cukr i po revoluci? Ne, řekl otevřeně Kuliš. Na farmě nemáme žádné prostředky na výrobu cukru. Mimo to, ty ten cukr nepotřebuješ. Dostaneš sena a ovsa, kolik budeš chtít. A budu moci pořád nosit stušky ve hřívě, opáčila Molina. Soudruško, ty tvoje stužky, které máš tak ráda, jsou znamením otroctví. Co pak nemůžeš pochopit, že svoboda je mnohem cenější? Molina přitakala, ale nevypadala moc přesvědčeně. Nejtěžší boj musela prasata svádět s báchorkami, které šířil ochočený Havran Mojžíš, Jonesův oblíbenec, lhář a vyzvědač. Ale občas dobrý řečník tvrdil, že existuje záhadná země, která se jmenuje Cukrová hora a do ní plí všechna zvířata po smrti odcházejí. Měla být někde nahoře na nebi, nad mraky, Neděle tam byla celý týden a jetel kvetl celý rok. Zvířata Mojžíše neměla ráda, protože vyprávěl pohádky a nepracoval, ale některá věřila Mojžíšovi na slovo a prasata je musela těžce přemlouvat, že nic takového jako cukrová hora neexistuje. Nejodanějšími žáky prasat byla dvojce tahounů boxer a lupina. Tihle dva zřídkat, kdy něco sami vymysleli, ale jak jednou uznali vepře za své učitele, přijímali všechno, co řekli a pomocí nejprostších argumentů to předávali ostatním. Nevynechali ani jedinou tajnou schůzi ve stodole a při zpěvu zvířat Anglie, kterým schromáždění vždycky skončila, udávali tón. Revoluce se měla odbít mnohem dřív a snadněji, než kdokoliv předpokládal. Dříve býval Jones sice tvrdý pán, ale šikovný hospodář. Od té doby, co prohrál v soudní při peníze, to s ním šlo z kopce. Stal se zasmušilým a začal pít víc, než mu bylo zdrávo. Celé dny proseděl ve svém kuchyňském křesle, četl noviny, popíjel a občas hodil Možíšovi kůrku chleba namočenou do piva. Jeho pomocníci zlenivěli a podváděli ho. Pole zarostla plevelem, dostavení zatékalo, živé ploty potřebovali přistřihnout a zvířata hladověla. Nastal červen a blížila se senoseč. Večer před svatojánskou nocí, která připadala na sobotu, se pan Jones tak nezřízeně opil v hostinci u rudého lva, že se na farmu vrátil až v neděli v poledne. Jeho čeledíni podojili ráno krávy, ale pak šli na zajíce, aniž by se namáhali nakrmit ostatní zvířata. Jakmile se pan Jones vrátil, ulehl na poholvku v obývacím pokoji, přikryl si obličej novinami a okamžitě usnul takže když přišel večer, zvířata byla stále ohradu. Tím však byla dovršena míra jejich trpělivosti. Jedna z krav vyrazila dveře kůlny, níž byly zásoby a všichni se začali krmit. V tom se pan Jones probudil, za chvíli přiběhl i se čtyřmi čeledíni a začali kolem sebe šlehat byči hlava nehlava. Ale zvířata byla příliš hladová. Ačkoliv podobný čin neplánovala, obrátila se jako jeden na povel proti Johnsovi a jeho pomocníkům. Vyrazila proti svým trýznitelům, trkala do nich a kopala ze všech stran. Johnsovi a jeho čeledíni se situace vymkla zcela s rukou. Nikdy předtím u zvířat takové chování nepostřehli a náhlý odpor tvorů, jež mohli dosud tlouct a týrat, jak smrti vyděsil. Zmohli si jen na chabý pokus o ochranu a pak vzali nohy na ramena. Za okamžik už všech pět pádilo po vozové cestě ústící na silnici a zvířata je vítězoslavně pronásledovala. Paní Johnsová, která všechno viděla z okna své ložnice, zbalila v rychlosti do cestovní brašny pár věcí a zadní cestou opustila farmu. Mojží se skočil z bydélka, a zlostně krákoraje letěl za ní. Zvířata mezi tím vyhnala Johnse a jeho kumpány až k silnici a přibouchla za nimi vrata s pěti závorami. Tak se stalo, že než si stačila uvědomit, co se děje, povstání úspěšně skončilo. John zmizel a farma byla jejich. V první chvíli nemohla zvířata svému štěstí ani uvěřit. Nejprve všechna společně oběhla poklusem celou farmu, jako by se chtěla přesvědčit, že se zde už neskrývá žádný člověk a potom běžela tryskem zpět k budovám, aby zahladila poslední Johnsonové stopy nenáviděného režimu. Vylomila dveře kůlny, na konci komíny a všechna udidla, nosní okruhy, řetězy, strašidelné dnože, jimiž John zkastroval vepře a ovce, naházela do studny. Uzdy, ohlávky, klapky na oči, ponižující pítlíky na píci letěly do ohně. V němž na dvoře pálili odpadky. Nakonec spálili byče. Po, při pohledu na hořící byče poskakovala všechna zvířata radostí. Kuliž hodil do plamené také stužky, Jímž byly ve sváteční dny zdobeny hřívy a ocasy koní. Prohlásil přitom, že stužky nutno pokládat za část oděvu, což je znak lidí, a všechna zvířata musí chodit nahá, dodal přísně. Jakmile tuto větu uslyšel boxer, sundal svůj slaměný slamák, jímž se v létě chránil před mouchami a přidal jej do ohně. Vše, co připomínalo pana Johnse, zničila zvířata nevýdanou rychlostí. Napoleon je pak zavedl k zásobárně a dal každému dvojnásobnou porci zrní a psům po dvou sucharech. Po těchto slovech byla sedmkrát zaspívaná píseň Zvířata Anglie a zvířata se odebrala na kutě. Tak dobře se jim ještě nespalo. Druhý den se všichni probudili za svítání jako obyčejně. Náhle si však uvědomili tu nádhernou událost, která se stala včera a vyběhly na pastvu. Kousek odtud byl pahorek, z něhož mohli přehlédnout celou farmu. Zvířata na něj vyběhla a v průzračném raním světle se rozhlížela kolem. Všechno bylo jejich, vše, co viděla, bylo jejich. Z této myšlenky se jim zmocnil takové vzrušení, že se bláznivě rozběhla do kolečka. Vyskakovala do vzduchu, odrážela se mohutnými skoky, Válela se v rose, nabírala plné tlamy sladké letní trávy, vykopávala drny z černé země a nasávala jich sytou vůni. Pak se vydala na prohlídku farmy. V němém obdivu zírala na pole louku, sad, rybník a malý háj. Zdálo se jim, že všechno vidí poprvé a ještě pořád nemohla uvěřit, že jim to patří. Pak se vydala v řadě zpět ke stavením farmy a mlčky se zastavila před vchodem do Johnsova domu. Také ten byl jejich, ale bála se do něj vstoupit. Kulí s napoleonem nakonec vyrazily dveře rameny a zvířata vcházela po jednom opatrně šlapujíce, aby nic nepoškodila. Po špičkách kráčela z pokoje do pokoje, mluvila tlumeným hlasem, a při pohledu na neuvěřitelný luxus na postele s péřovými přiklívkami, zrcadla, žíněné pohovky, bruselské koberce a obráze krávovny Viktorie, pověšený nad krbovou římsou, je mrazilo v zádech. Zvířata se stupovala zrovna po schodech, když zjistila, že molina chybí. Vrátila se a našla ji v nejkrásnější ložnici. Z komody paní Johnsonové sebrala kousek modré stuhy, přehodila si ji přes krk a teď se při hloupě prohlížela v zrcadle. Zvířata ji pořádně vyhublovala a vyšla z domu. Venku zakopala pár šunek, které předtím vysely v kuchyni na háku. Kromě nich a soudku v sínce, který prokopl kopitem boxer, se v domě ničeho nedotkla. Jednohlasně se usnesla, že budova má být zachována jako muzeum. Všichni souhlasili, že v ní nikdy nesmí bydlet žádné zvíře. Když se pak zvířata nasnídala, Kuliš a Napoleon je znovu svolali. Jsou druzy, pravil Kuliš. Je již půl sedmé a máme před sebou dlouhý den. Musíme totiž začít sklízet seno. Přesto bych vám rád něco řekl prasete se nyní přiznala, že se během uplynulých tří měsíců naučila ze starého slabikáře, který kdysi náležel dětem pana Jonese a který objevila na smetišti číst a psát. Napoleon poslal pro hrnce s černou a bílou barvou a zavedl schromážděné k vratům s pěti závorami, jež oddělovala farmu od ostatní cesty. Pak Kuliš, který psal nejlépe, Vzal mezi své dva paznech ty štětec, zamazal nápis Pánská farma a na jeho místo napsal Farma zvířat. Tak se ode dneška měl statek jmenovat. Potom se vrátili na dvůr, kuliž s Napoleonem nechali přinést žebřík a opřeli jej o vrata stodoly. Vysvětlili zvířatům, že se jim po třech měsících intenzivního studia podařilo soustředit základy animalismu do sedmi přikázání, která nyní napíšou na zeď. Tato přikázání jsou nezměnitelné zákony, jimiž se na farmě musí zvířata navždy řídit. S jistými potížemi, pro prace to není nic snadného, se kuliž vyšpehal po žebříku a pustil se do práce, zatímco pištík o pár přížiček níže držel plechovku s barvou. Přikázání psali na dektovou zeď velkými bílými písmeny, která se dala přečíst ze vzdálenosti 30 metrů a zněla takto. Sedm přikázání. Za prvé. Každý, kdo chodí po dvou nohách, je nepřítel. Za druhé. Každý, kdo chodí po čtyřech nohách nebo má křídla, je přítel. Za třetí. Žádné zvíře nebude chodit oblečené. Za čtvrté, žádné zvíře nebude spát v posteli. Za páté, žádné zvíře nebude pít alkohol. Za sedmé, všechna zvířata jsou si rovná. Nápis byl velmi úhledný, až na to, že místo pít napsal kuliš pít a jedno S bylo vzoru nohama, v něm nebyla žádná chyba. Kuliš pak přikázání přečetl všem na hlas. Zvířata přikyvovala v naprostém souhlasu a některá chytřejší se jim začala i hned učit. Na spaměť. A nyní jsou druzy, volal Kuliš, odhazuje štětec, vzhůru na senoseč. Učiňme otázkou cti mít sklizeno dříve, než mýval Jones a jeho lidé. V tom okamžiku začaly krávy které vydal, vypadaly už nějakou dobu podivně, hlasitě bučet. 24 hodin je nikdo nepodojil a vemena jim téměř praskala. Po krátkém přemýšlení poslala prasata pro kýble a úspěšně krávy podojila. Jejich kopita se na to náramně hodila. Před zvířaty se objevilo pět kyblíků plných pěnivého hustého mléka a všichni si je navzájem prohlíželi. Co se stane s tím vším mlékem? zeptal se někdo. John s námo občas přidával do kaše, podotkla jedna slepice. Nestarajte se o mléko, soudruzi, vykřikl Napoleon a postavil se před kýble. Něco s ním provedeme, ale senoseč je přednejší. Soudruh Kuliš vás povede a já přijdu za chviličku. Před, soudruzi, seno čeká. A tak se zvířata vyhrnula na louku, aby začala ze sklizní. A když se večer vrátila, všimla si, že mléko zmizelo. Kapitola třetí Při senoseči se všichni pořádně nadřeli, ale nakonec dopadla mnohem lépe, než doufali. Práce byla někdy opravdu obtížná, nářadí vymysleli lidé a nikoli zvířata a tak velká překážka spočívala v tom, že ani jedno zvíře nedokázalo používat nástroje, které vyžadovaly vzpřímený postoj. Prasata si však dovedla poradit s každou těžkostí. Koně znali každou pít pole a rozuměli tedy kosení a hrabání se na lépe než pan Jones a jeho čeledíni. Prasata sama sice žádnou práci nevykonávala, za to všechno řídila a dohlížela na ostatní. Bylo samozřejmé, že se svými znalostmi se ujala vedení. Boxer a lupina se zapřáhli do žacího nebo pohrazbovacího vozu, teď už nebylo zapotřebí ani udidel, ani otěží, a kráčeli vytrvalé kolem role. Prasata za nimi podle situace volala zpomal soudruhů a hod a čehý soudruhů, i nejmenší zvířata pomáhala při obracení a svážení sena. Dokonce i slepice a kačeny pobíhali sem a tam a snášeli ho po jednotlivých stéblech v zobácích na kubky. Zvířata nakonec sklidila o rychleji, než obvykle trvalo Johnsovi a jeho lidem. A navíc byla to největší úroda, jakou kdy viděla. Díky bdělosti slepic a kachen nepřišlo na zmar ani stéblo a žádné zvíře si nepřisvojilo ani zrnko. Celé léto klapala práce na farmě jako hodinky. Všechna zvířata byla šťastnější, než by si kdo mohl představit. Každé soustopíce bylo pro ně opravdovým potěšením, neboť vše pocházelo z jejich vlastní práce, nebyla to almužna od nenáviděného pána. Když odešli neužiteční příživníci lidé, každý se mohl do na najíst. A ačkoliv neměla žádné zkušenosti, získala mnohem více volného času. Objevila se samozřejmě spousta potíží. Při sklizni obilí musela zvířata například sešlapávat klasy jako za dávných časů a vyfukovat plévy vlastním dechem, protože na farmě nebyla mlátička. Prasata svou chytrostí a boxer mohutnými svaly však dokázali zdolat každou překážku. Boxer se stal předmětem obdivu. Pracoval plně již za Jonese, ale nyní dřel za tři a někdy to vypadalo, že veškeré práce na farmě leží jen na jeho mocných bedrech. Celé dny tlačil a tahal a vždycky byl tam, kde byla práce nejtěžší. Domluvil se dokonce s kohoutem, že bude každé ráno buzen o půl hodiny dříve než ostatní a do budíčku vykoná nějakou dobrovolnou práci. Jeho odpověď na všechny problémy a potíže zněla. Budu pracovat lépe a radosněji. A tato slova se stala boxerovním heslem. Podle svých možností ale pracoval každý. Slepice a kachny uspořili sbíráním klasu 75 kg obilí. Nikdo na farmě nekradl, nikdo si nestěžoval na příděli, žádné hádky, závist a žárlivost jako za starých časů. Jen molině se nechtělo ráno vstávat, práci nechávala často nedokončenou a vymlouvala se, že má v kopitu kámen. Kočka se také chovala podivně. Brzy si všimli, že jakmile byla někde nějaká práce, zmizela na celé hodiny a vracívala se jen k jídlu. Jakoby se nechumelilo. Po každé však přišla s tak dokonalou výmluvou a předla tak přítulně, že její zvířata nemohla podezřívat z ničeho špatného. Starého osla Benjamina revoluce vůbec nezměnila. Dělala svoji práci pomalu a bez zájmu, jako za Johnse. Nikdy se nesnažil podvádět a zároveň nedělal žádnou práci navíc. O revoluci a jejich výsledcích se nikdy nevyjádřil. Když se optali, je teď šťastnější, než za John se odpovídal. Osly mají dlouhý život. Nikdo z vás ještě neviděl mrtvého osla. A zvířata se musela spokojit s tímto nejasným prohlášením. Ostatní zvířata se sice naučila volit, ale rezoluce si nikdy vymyslet nedovedla. Nejaktivněji si při diskuzích počínali Kuliš a Napalón. Nikdy spolu ale nesouhlasili. Ať navrhl první cokoliv, druhý mu zaručeně odporoval. A dokonce, když bylo rozhodnuto o malém přístřežku vzadu za sadem, který se měl stát útulkem zvířat odcházejících do důchodu, což byla sama o sobě záležitost nenapadnutelná, rozpoutala se vášnivá debata o důchodové hranici pro jednotlivé skupiny zvířat. Schůze vždycky končili zpěvem Zvířat Anglie a odpoledne patřilo odpočinku. Vypři, vepři vydělili kůlnu na nářadí pro své velitelství. Tady po večerech studovali v knihách, které přinesli z domu, učili se, jak kovat, truhlařit a další potřebné věci. Kuliš se ve svém volném čase také zabýval organizováním tzv. zvířecích rad. V tom byl neúnavný. Proslepice založil radu pro výrobu vajec, pro krávy ligu čistých ocasů, pro krysy a zajíce, radu pro doškolování divokých druhů. Účelem této rady bylo ochočit krysy a zajíce. Hnutí zabělejší vlnu pro ovce a kromě toho zorganizoval kurzy čtení a psaní. Většina jeho projektů však ztroskotala. Například po chvilku si ochočit divoká zvířata ustaly skoro okamžitě. Krysy a zajíci se chovářili pořád stejně a když se s nimi jednalo laskavě, jen toho zneužívali. Kočka se zpočátku velmi aktivně zapojila do rady pro doškolování. Jednoho dne byla viděla, jak sedí na střeše a rozpráví z vrabci, kteří byli téměř u jejího dosahu. Povídala něco v tom smyslu, že všechna zvířata jsou si nyní soudruhy a kterýkoliv vrabec, že k ní může přijít, a sednoucí na tlapu. Vrabce to však nepřesvědčilo. Velmi úspěšné ale byly kurzy čtení a psaní. Do podzimu byla všechna zvířata na farmě do jisté míry gramotná. Prasata uměla číst a psát perfektně. Psi se naučili číst také poměrně brzy, ale zase neměli zájem o nic jiného než o sedm přikázání. Koza Majka uměla číst o něco lépe než psy a někdy po večerech přečítala ostatním z údržků novin nalezených ve smetí. Benjamin si ve čtení nezadal z prasaty, ale svou schopnost nedával najevo. Říkal, že pokud ví, neexistuje nic, co by stálo za přečtení. Lupina se naučila celou abecedu, ale neuměla dávat slova dohromady. Boxer se nedostal dál než k písmonu D, uměl nakreslit kopitem do prachu A, B, C, D a pak dál už zíral na písmena se sklopenýma ušima. Občas potřát s hřívou a marně se snažil rozpomenout, co přijde dál. Několikrát se mu podařilo naučit se E, F, G a H, ale když se to naučil, zjistil, že zapomněl na A, B, C a D, Nakonec se spokojil s prvním čtyřmi písmeny a psával jednou až dvakrát denně, aby si osvěžil paměť. Molina se odmítala naučit víc než mol-in-a-a, a uměla jí jméno hezky poskládat z proutků, které ozdobila několika květy a chodila pak v obdivu kolem svého výtvoru. Ostatní zvířata na farmě se zarazila u písmene A. Vyšlo též najevo, že ta hloupější jako ovce, kačeny a slepice nejenže se nedovedla naučit ani písmeno, ale nedokázala si z paměti vzpomenout ani na sedm přikázání. Po delším přemýšlení zkrátil kuliš sedm přikázání do jednoduchého hesla. Čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné. Toto, podotkl, obsahuje základní principy animalismu. Kdo si naše heslo osvojí, bude uchráněn před lidským vlivem. Ptáci měli původně námitky, nebo se jim zdálo, že mají dvě nohy, ale kulišin jim dokázal, že tomu tak není. Ptačí křídla jsou druzy máte pro pohyb, nikoli pro práci. Proto jsou považovány za nohy. Charakteristickým znakem člověka je ruka, nástroj, kterým člověk páchá běh všechna příkoří. Ptáci kulišovým dlouhým výrazům příliš nerozuměli, ale přijeli jeho vysvětlení a tak se většina hloupějších zvířat hned začala učit novou poučku na spaměť. Heslo čtyři nohy dobré, dvě špatné. Bylo napsáno na zeď stodly hned vedle sedmi přikázání. A většími písmeny. Když se ho všichni naučili na ovcím se poučka velmi zalíbila a často polehávajíce se na pastvě, spustili všechny spontánně. Čtyři nohy dobré, dvě špatné. Vydrželi to celé hodiny aniž by se unavili. Napoleona Kulišovi rady a ligy nezajímali prohlásil, že důležitější než práce pro dospělé je teď výchova mladých. Janina a Báda brzy po řeči vrhli devět pěkných štěňat. Jakmile byla odkojená, odebral je Napoleon jejich matkám a řekl, že za jejich výchovu bude zodpovídat on sám. Vzal si je na půdu, kam se dalo vylézt jen přes kůlnu po žebříku a tam je držel v úplném odloučení. Takže brzy celá farma na jejich existenci zapomněla. Kam kamizí mléko se brzy vysvětlilo každý den se přidávalo do krmení pro prasata právě do zvěd, dozrávala jablka a tráva na zahradě byla plná panavčat. zvířata pokládala za samozřejmé že si je spravedlivě rozdělí mezi sebe ale jednoho dne přišel rozkaz že všechna budou sebrána a odnesena na komandatúru kde budou k dispozici prasatům některá zvířata reptala ale nic s tím nezměnila. Všechna prasata s tím souhlasila, dokonce i Kuliš a Napelón. Pištík byl pověřen, aby věc vysvětlil ostatním. Soudruzi, zvolal. Jestli si všichni ovědomujete, že my prasata to neděláme ze sobectví, čiže to snad znamená nějaké privilegium. Mnoho z nás ve skutečnosti jablka ani mléko nesnáší. Já osobně jen nesnáším. Jíme je jen proto, abychom si zachovali zdraví. Jablka jsou druzy a to je vědecky dokázáno. Obsahují látky naprosto potřebné pro vývoj prasete. My prasata pracujeme duševně, celé zařízení této farmy závisí na nás. Ve dne v noci se staráme o vaše blaho. My ta jablka jíme a mléko pijeme pro vás. Víte, co by se stalo, kdybychom my, prasata, nebyli schopna dostat svým povinnostem? Johns by přišel zpátky. Ano, Johns by se vrátil. A soudrozy, ječil pištík téměř plačky. A poskakoval sem a tam mrzká je ocánském. – Jestli nikdo nechcete, aby se John zvrátil! Byla-li si zvířata něčím naprosto jistá, pak jen tím, že nechtějí John se zpět. Když se na celý problém podívala z tohoto úhlu, neřekla už ani slovo. Bylo přeci úplně jasné, že je v jejich zájmu, aby si prasota uchovala dobrou kondici. A tak se nakonec všichni bez řeči shodli, že mléko a padavky a také celá úroda jablek patří prasatům. Kapitola 4. Než uběhlo léto, rozšířila se zpráva o událostech na farmě zvířat téměř po celé zemi. Kuliš a Napoleon vysílali každý den hejno holubů, kteří měli za úkol v se mezi zvířata na sousedních farmách vyprávět jim o revoluci a učit je melodii zvířat Anglie. Pan John strávil většinu svého času ve výčepu u Rudého lva ve Wellingtonu a stěžoval si každému, kdo byl ochoten ho poslouchat, na tu šílenou nespravedlnost, která se mu stala, když ho banda zvířecích budišktničemu obrala o majetek. Ostatní farmáři s ním v podstatě sympatizovali, ale nikdo nebyl ochoten mu pomoci. Každý tiše přemýšlel, zda by v krach nemohl nějak využít ve svůj prospěch. Zvířata měla štěstí, že oba statkáři, kteří sousedili s farmou zvířat, se neustále hádali. První přilehlý statek se jmenoval Liščín. Byla to obrovská zanedbaná staromódní farma s vyčerpanými pastvinami a přebujelým živým plotem, jejíž velká část už zalůstala lesem. Vlastníkem byl pan Pilkington lehkomyslný farmář, který trávil většinu času na honitbě či rybolovem. Podle ročního období. Druhá farma, Stračín, byla menší, ale podstatně lépe udržovaná. Její majitel, pan Frederik, byl šlachovitý mazaný chlapík, věčně zapleten do soudních pří a měl pověst bezohledného obchodníka. Ti dva se tak nenáviděli, že se nikdy nedokázali na ničem dohodnout ani když se věc týkala společného zájmu. Nyní byli ale oba znepokojení vývojem situace na farmě zvířat a pečlivě dbali na to, aby se jejich vlastní zvířata nic nedozvěděla. Nejprve předstírali, že jim nápad, aby zvířata sama hospodářila, připadá k smíchu. Za 14 dní bude po všem, říkali. Roznášeli fámy, že se zvířata na panské farmě nepřestali ji tak nazývat, název farma zvířat odmítali připustit, neustále rvou a chcípají hlady. Za nějaký čas, když zvířata očividně hlady nepomřela, přišli Frederick a Pilkington s novou historkou. Na statku se prý děje něco strašlivého. Zvířata se navzájem požírají, mučí rozhavenými podkovami a mají společné samičky. Tak to dopadá, když se poluší řád přírody říkali Frederick a Pilkington. Jejich řečem však téměř nikdo nevěřil. Šířily se neurčité a zkreslené zvěsti o nádherné farmě, odkud byli vyhnáni lidé a kde jsou zvířata pány a během toho roku proběhla venkovem vlna nepokojů. Vždy poslušní bíci divočeli, ovci ničili živé ploty a spásali jetel, krávy kopali do díží s mlékem, Koně se při honech zastavovali před překážkami a zhazovali jezdce a navíc se všechna zvířata v okolí seznámila s melodí i slovy písně Zvířata Anglie. Píseň se šířila neobyčejnou rychlostí. Když ji zaslechli lidé, nedokázali ovládat vztek. Předstírali však, že jim připadá směšná. Říkali, že nemohou pochopit, proč se zvířata tak snižují a zpívají takovou odrhovačku. Každé zvíře, které bylo při zpěvu přistiženo, dostalo na místě výprask. Přesto se píseň potlačit nepodařilo. Kosy prospěvovali na živých plotech, holuby vrkaly na jilmech, zaznívala v hlomozu koválen i melodii kostelních zvonů. Kdykoliv ji lidé zaslechli, sevřelo se jim srdce strachy, nebo tím cítili proroctví svého brzkého zániku. Počátkem října, když bylo obilí sklizeno a částečně i vymláceno, přiletělo na dvory formy ve velkém rozčilení hejno holubů. Jones, jeho čeledíny s pultuctem dalších z Líštčína a Stračina prošli branou a blíží se po vozové cestě k farmě. Všichni mají hole. John srázuje první a třímá pušku. Je jasné, že chtějí statek získat, získat zpátky. Jejich útok však zvířata již dlouho očekávala a byla na něj dobře připravena. Kuliš, který někde našel a potom dlouho studoval knihu o tažení Julia Cezara, vedl obrané operace. Rychle vydal rozkazy a o za okamžik stála všechna zvířata na svých místech. Když se lidé přiblížili k farmě, spustil Kuliš první útok. Nad lidmi vyletělo 35 holubů a z výšky na ně kálelo. Zatímco se muži potýkali s ptáky, vyrazili spoza křoví husy a začali je zlomyslně štípat do lítek. To byl ale jen malý bojový manévr, který měl svést mezi nepřátele z zmatek. Tento úkol byl lehce odražen holemi. V zápětí Kuliš zavelel znovu. Majka a Benjamin, všechny ovce a Kuliš v čele, začali vybíhat ze všech stran a vrhali se na lidi. Benjamin se otočil a kopal do nich svými kopítky, ale opět byli zahnáni holemi a okovanými botami. Náhle Kuliš zaječel, což znamenalo povel k ústupu a zvířata vběhla zpět do dvora. Muži se dali do vítězoslavného křiku, mysleli, že nepřítel se dal na útěk, a tak se neuspořádaně rozběhli za zvířaty. Přesně tohle Kuliš plánoval. Jakmile byli lidé ve dvoře, odřízli jim ústupovou cestu tři koně, tři krávy a zbytek prasat, která dosud ležela v záloze v kravíně. Kuliš vydal signál k útoku a sám se vrhnul na Johnse. Ten na nic nečekal, zvihl pušku a vypálil. Broky vyrily krvavé šrámy na Kulišových zádech a usmrtili jednu ovci aniž by zpomalil, vrhl se stokilový kuli s celou svou vahou Johnsovi pod nohy. Jones vletěl na hromadu hnoje a přiletl vzduchem, ztratil pušku. Nejděsivěji však vyhlížel boxer, který se vzepěl na zadní a vyrážel obrovitýma nohama. Hned prvním úderem zasáhl jednoho chlapíka z liščína do hlavy tak, že se bezvládně složil do bláta. Několik mužů při pohledu na něj upustilo hole a pokusilo se utéct. Propadly panice a za okamžik je zvířata honila kolem dvora. Byli mláceni, kopáni, kousáni. Ani poslední dvíře na statku si nenechalo ujít pomstu a každé ji provádělo podle svého. I kočka se skočila náhle ze střechy na záda jednoho čeledína a zatěla mu drápit do krku, až se rozječel bolestí. Jakmile se na chvilku odkryla ústupová cesta, lidé bez váhání vyrazili ze dvora a pádili pryč po hlavní cestě. A tak po pětiminutové invazi neslavně vraceli touž cestou, kterou přišli, a v patách jim běželo hejno hus, které je štípali do lítek. Utekli všichni až na jednoho. Vzadu na dvoře strkal boxer kopitem do mladíka ležícího v blátě, a snažil se jej otočit. Hoch se nepohnul. Je mrtev, řekl boxer smutně. Nechtěl jsem, aby to dopadlo takhle. Zapomněl jsem, že mám podkovy. Kdo mi ale uvěří, že jsem to neudělal schválně? Žádný součit, soudruhu, křičel Kuliš, jemuž stále krváceli rány. Válka je válka, dobrá lidská bytost je mrtvá lidská bytost ale já jsem nechtěl nikoho zabít, ani člověka ne, opakoval boxer s očima plnýma slz. Kde je Molina? vykřikl někdo. Molina opravdu chyběla. Na chvíli to vzbudilo velký rozruch. Zvířata se bála, že jí lidé poranili nebo dokonce odvlekli sebou. Nakonec ji ale našli schovanou ve stáji s hlavou zabořenou do sena. Utekla hned, jak zaslechla výstřel a mezi tím, co ji ostatní hledali, probral se zdálně mrtvý mladík, který byl jen omráčený a prchl nejkratší cestou. Rozčilená zvířata se schromáždila a každé, co nejhlase jí vypočítávalo své zásluhy v bitvě. Následovala improvizovaná oslava vítězství. Byla vztyčena vlajka a několikrát zazněla píseň Zvířata Anglie. Pak se konal důstojný pohřeb zabité ovce nad hrobem, na který zasadili keř promluvil Kuliš. Ve svém projevu zdůraznil, že každé zvíře musí být připraveno položit za farmu život, bude-li třeba. Potom se zvířata jednomyslně usnesla zavést vojenský řád zvíře hrdina první třídy, který byl také hned udělen Kulišovi a Boxerovi. Jako řád posloužila mosazná medaile, ve skutečnosti staré mosazné ozdoby pro koně, které nešla na půdě, a měl se nosit jen v neděli a osvácích. Pak byl zaveden také řád zvíře hrdina druhé třídy a byl in memorian udělen mrtvé ovci. Zvířata se dlouho nemohla dohodnout, jak vůj pojmenovat. Nakonec se rozhodla, že do historie farmy se dnešní událost zapíše jako bitva u kravína, protože právě od něj byl veden útok ze zálohy. Puška pana Johnse zůstala ležet v blátě. Nějaká munice byla již dříve nalezena v domě a proto zvířata rozhodla, že umístní pušku k patě stožáru, jako by to bylo dělo, a že dvakrát ročně 12. října ve výročí den bitvy u Kravína a o svatojánské noci v den výročí revoluce bude z Johnsovy pušky vypálena slavnostní rána. Kapitola pátá. S se zimou přibývaly i starosti s molinou. Ráno chodívala pozdě do práce s omlivou, že zaspala a stěžovala si na záhadné bolesti, přestože chuť jídlu měla vynikající. Pod různými zámenkami odbíhala k napajedlu, kde postávala a slížela se ve svém obrazu ve vodě. Ale proslíchalo se také, že je v tom něco závažnějšího. Jednoho dne, když se Molina bezcílně potulovala dvorem, pohazovala svým dlouhým ocasem a žvíkala z té blosena, vzala si ji lupina stranou. Molino, řekla, musím ti něco vážného říci. Viděla jsem tě dnes ráno, jak se natahuješ přes živý plot, oddělující farmu zvířat od liščína. A na druhé straně plotu stál jeden z čeledínů pana Pilvingtona. Byla jsem sice dost daleko, ale jsem si skoro jistá, že jsem viděla, jak s tebou mluví a ty si mu dovolila, aby tě hladil po nose. Co to má znamenat, Molino? Molina se začala zmítat a bušit kopity do země. To není pravda, nehladil mě. Molino, podívej se na mě. Dáváš mi své čestné slovo, že tě ten muž nepohladil? Není to pravda, opakovala Molina. Do tváře se ale lupině nepodívala a příští chvíli se rozběhla a utekla do polí. Lupina chvíli přemýšlela a pak, aniž by cokoliv řekla ostatním, odešla do molininy stáje. Kopítkem odhrnula trochu slámy, pod slámou byl schován kostkový cukr a několik svazků stužek různých barev. Za tři dny moliny zmizela. Pár týdnů se o ní nevědělo, ale pak jednou holuby přinesly zprávu, že ji viděli ve Wellingtonu byla zapřažena do hezké červeno-černé bličky stojící před hospodou. Rudolicí tlusťoch v kostkovaných kalhotách a kamaších, který vypadal na hospodského, ji hladil po nozdrách a krmil cukrem. Molina měla čerstvě přistřiženou hlířívu do pramene nad čelem, vpletenou šarlatovou stužku a vypadala plí spokojeně, říkali holuby. Zvířata už o ní nikdy nemluvila. V lednu přišlo skutečně ošklivé počasí. Zem promrzla na kámen a na polích se nedalo pracovat. Ve Velké stodole proběhlo mnoho schůzí a prasata se zabývala plánováním činnosti pro následující sezonu. Obecně bylo uznáno, aby prasata, evidentně chytřejší než ostatní zvířata, rozhodovala o všech politických otázkách farmy. Jejich rozhodnutí pak musela být ratifikována většinou hlasů. Tato úmlova mohla v celku dobře fungovat, kdyby nedocházelo k neschodám mezi Kulišem a Napoleonem. Ti se hádali i v momentech, kdy o nic nešlo. Jestliže jeden z nich navrhl osít většinu plochu ječmenem, bylo jasné, že druhý bude povžadovat větší plochu pro oves. A jestliže jeden tvrdil, že nějaké pole se hodí pro zasázení zelí, pak druhý prohlásil, že se hodí jen a jen pro řepu. Oba měli své stoupence a tak některé diskuze byly velmi rušné. Na schůzích svými brantními projevy získával většinu obvykle kuliš, ale Napoleon získával podporu v obdobích mezi schůzemi. Zvláště velký úspěch mýval u ovcí, jež si už dávno oblíbili a při mnohých nevhodných i vhodných příležitostech bečeli své čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné, Nyní tímto skandováním často přerušovali schůze v rozhodujících momentech Kulišových projevů. Kuliš prostudoval některá starší čísla farmáře a chovatele, která našel v domě. A byl plný plánů na inovace a vylepšení. Mluvil učeně o melioracích, siláži a pevné podestýlce a vypracoval složité schéma, podle kterého by každé zvíře mělo konat svoji potřebu přímo na poli každý den na jiném místě, aby se ušetřila práce s rozvozem hnoje. Napoleon s žádnými svými plány nepřišel, ale tiše říkal, že Kulišovi plány nebudou k ničemu. Zdálo se, že hraje na čas. Ale nejvážnější rozpoly se ukázaly v otázce veřejného mlína. Na podlouhlé pastvině nedaleko od budov farmy byl malý pahorek, tvořící nejvyšší místo na statku. Po průzkumu okolí Kuliš prohlásil, že právě zde by měl stát větrný mlín, který by poháněl dynamo a dodával farmě elektřinu. Elektřinou by se svítilo ve stájích, v zimě by se jí vyhřívaly. Poháněla by cirkulálku, řezačku, píce, šrotovník a elektrické dojení. Zvířata o podobných zařízeních nikdy neslyšela. Farma byla zastaralá a měla jen primitivní stroje. Poslouchala tedy s úžasem, zatímco Kuliš rozvíjel obrazy fantastických strojů, které za ně budou dělat tu nejtěžší práci a ona se budou moci rekreovat na polích či vzdělávat s čtením a konverzací. Kulišovy plány větrného mlína byly dokončeny během několika týdnů. Mechanické detaily pocházely většinou ze tří knih, které kdysi patřily panu Johnsovi tisíc užitečných rad kutilům, každý sobě zedníkem a elektrikář začátečník. Za svoji pracovnu používal kuliš přístřešek, kde bývaly inkubátory. Měla hladkou dřevěnou podlahu, na které se dalo kreslit. Zavíral se tam celé dlouhé hodiny. Otevřenou knihu měl zatíženou kamenem a vzrušeně poskakoval sem a tam s křídou, již si uchytil do paznechtů. Kresl jednu čáru přes druhou a rozčileně přitom pokvikoval. Plány byly komplikovaná z něj hřídelí a ozubených kol, brzy pokrývaly přes polovinu podlahy. Ostatní zvířata pokládala Kulišovi malůvky za zcela nesrozumitelné, ale dělali na ně velký dojem. Každé zvíře se alespoň jednou denně chodilo na plány dívat. Přišly i slepice a kačeny, celé nervózní, aby křídové čáry nepošlapaly. Jen Napoleon se držel zpátky. Od počátku se prohlásil za nepřítele větrného mlýna. Jahodnoho dnes si však přišel plány nečekaně prohlédnout. Dupalom po místnosti prohlížel si zblízka každou podrobnost několikrát zafuněl a pak zamišleně postál. Náhle zvedl nohu, vymočil se na plány a beze slova odešel. V otázce větrného mlýna byla farma rozštěpená. Kuliš nepopíral, že je čeká těžká práce. Kameny bude třeba opracovat a postavit na sebe, dále bude muset vyrobit plachty a sehnat dynama a kabely. Jak ty se opatří, to Kuliš neříkal tvrdil, že vše může být hotovo za rok. Pak se ale, jak říkal, ušetří tolik práce, že postačí, když zvířata budou pracovat jen tři dny v týnu. Na druhé straně Napoleon argumentoval, že úkolem dne je zvýšit produkci žrádla a pokud budou plítvat časem na stavbu větrného mlýna, zemřou všichni hlady. Zvířata se rozdělila na dvě skupiny pod hesly Volte Kuliše, a třídenní pracovní týden a volte Napoleona a plné žaludky. Jediný Benjamin se nepřidal k žádné skupině. Neuvěřil ani tomu, že by někdy bylo víc žrádla, ani tomu, že mlín snad ušetří práci. Říkal, že ať už s mlínem či bez něj půjde život dál, tak jak šel vždy, to jest špatně. Mimo rozmíšek v otážce větrného mlína, tu byl také problém obrany farmy. Bylo naprosto jasné, že i když lidé byli v bitvě u kraví na poražení, podniknou další a odhodlanější pokus zmocnit se znovu farmy a nastolit opět vládu pana Jonese. Mají proto oteď o důvod víc. Zpráva o jejich porážce se roznesla po celé zemi, takže zvířata v sousedních farmách, byla vzdornější než obvykle. Pochopitelně, že Kuliš a Napoleon měli na otázku obrany rozdílné názory. Podle Napoleona si zvířata měla opatřit zbraně a naučit se je používat. Podle Kuliše zase měla vysílat další a další holuby mezi zvířata na jiné farmy a podněcovat tam povstání. Jeden argumentoval, že pokud se zvířata nebudou umět sama bránit, budou ovládnuta, druhý zase říkal, že když dojde k povstání všude, nebude už potřeba se bránit. Zvířata poslouchala nejprve Napoleona, pak Kuliše a nemohla si uspořádat v hlavě, kdo má pravdu. Vlastně souhlasila vždy s tím, kdo právě mluvil. Konečně přišel den, kdy byly Kulišovy plány dokončeny. Na nadcházející nedělní schůzi se hlasování mělo rozhodnout, zda se začne s prací na stavbě větrného mlína. Když se zvířata schromáždila ve velké stodle, vystoupil kuliš a přesto, že byl často přerušován večením ovcí, přednesl své zdůvodnění stavby mlína. Pak vystoupil s odpovědí na Napoleon, řekl velmi tiše, že celý větrný mlín je nesmysl a že nikomu nedoporučuje, aby hlasoval pro mluvil stěží půl minuty a zdálo se, že je mu téměř jedno, jak jeho proslov zapůsobí. Poté opět vyskočil kuliš, překřičel ovce, již znovu začínali bečet a vášnivě obhajoval své plány. Až dosud byly sympatie zvířat rozděleny téměř rovnoměrně. Kulišovo nadšení je však teď uchvátilo. Zářivými slovy vykresloval obraz farmy zvířat, jakou bude, až se zvířata zbaví otrocké práce. Nechával se svými představami unášit mnohem dál, než jen k řezačkám nebo cirkulárkám. Elektřina bude sloužit jako pohon mlátiček, pluhů, brán, válců, sekaček a samovazačů. Bude dodávat světlo do každé stáje, horkou i studenou vodu, i topit. Jakmile domluvil, nebylo již pochyb o tom, jak budou zvířata volit. Ale v tom okamžiku se postavil Napoleon, podivně se na kuliše podíval a z hrdla mu vyšlo pištivé zakvičení, jaké od něj ještě nikdo nikdy předtím neslyšel. Zvenčí se okamžitě ozvalo hrozné štěkání a do stodoly se vřítilo devět ohromných psů s obojky pobytými ocelovými trny. Vrhli se rovnou na kuliše, který tak tak stačil včas vyskočit a vyhnout se jejich chňapavým čelistem ve vteřině vylétl ze dveří v psi v zádech. Vyděšená a ohromená zvířata sledovala bez dechu ze dveří štvanici. Kuliš běžel napříč dlouhou pastvinou vedoucí k cestě. Běžel tak rychle, jak jen mohl. Psi však měl v patách. Náhle uklouzl a zdálo se, že už ho dostanou. Opět se ale vzchopil a běžel ještě rychleji. Pak ho ale psi začali dohánět. Jeden z nich skoro dosáhl svými zuby Kulišovi na ocas ten se mu však stačil vysmeknout, pak ještě z posledních sil zasprintoval, prorazil dílu v živém plotě a navždy zmizel. Mlčky a vyděšena vracela se zvířata zpět do Stoldory. Psi se vrátili za malou chvíli. Zpočátku nikoho ani nenapadlo, odkud se vůbec vzali. Brzy se to však objasnilo. Byly to ta štěnata, jež Napoleon odebral jejich matce, a pak je v soukromí vychovával. I když nebyli ještě úplně dorostlí, byli velcí a měli divoký vlčí výraz. Drželi se při Napoleonovi a zvířata si povšimla, že se k němu lísají stejně, jako se při dříve lísali k panu Jonesovi. Následován svou smečkou vystoupil Napoleon na vyvýšené místo, odkud kdysi mluvíval starý major. Oznámil, že od dneška se ruší v neděli ranní schůze. Řekl, že jsou zbytečné a ztrácí se jimi čas. Odteď se veškeré otázky spojené s prací na farmě budou řešit ve zvláštním výboru prasat, jemuž bude předsedat on. Zasedání budou uzavřená a rozhodnutí pak budou sdělována ostatním zvířatům. Zvířata se nadále budou v neděli dopoledne scházet aby vzdala čest vlajce a zaspívala zvířata Anglie a převzala rozkazy na další týden. Diskutovat se však již nebude. I přes šok, který pro něm znamenalo Kulišovo vyhnání, byla zvířata tímto sdělením poněkud rozčalována. Některá by snad i protestovala, kdyby měla po ruce nějaké vhodné argumenty. Dokonce i boxer byl vyveden z míry. Klopil uši a potřásal hlavou snažil se uspořádat si v hlavě myšlenky. Nakonec stejně nevymyslel nic, co by mohl vyslovit. Ale i mezi prasaty se našlo pár pochybovačů. Čtyři podsvinčata v první řadě začala nesouvisle kvičet, vyskočila a začala jedno přes druhé mluvit. Psi sedící kolem Napoleona však náhle hrozivě zavrčeli. Pocvinčata zmlkla a zase se posadila. Ovce pak spustili čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné a mečeli dobrých 15 minut, takže další diskuze byla znemožněna. Pištík byl později vyslán, aby po farmě vysvětlil nové uspořádání. Jsou druzy, řekl, jsem přesvědčen, že každé zvíře si jistě uvědomuje, jakou velkou oběť na sebe vzal soudruh Napoleon, když přijal povinnost vést ostatní. Nemyslete si, soudruzi, že vést je snad nějaké potěšení. Naopak, je to hluboká a těžká odpovědnost. Nikdo si neuvědomuje lépe než soudruh Napoleon, že všechna zvířata jsou si rovná. Byl by šťastný, kdyby vás mohl nechat rozhodovat samotné. Ale vy byste někdy mohli rozhodnout špatně, soudruzi. A kam bychom se pak dostali? Představte si, že byste se například rozhodli pro Kuliše a jeho vědinu větrného mlína. Pro toho Kuliše, který, jak dnes víme, nebyl nic jiného než zločinec. Ale v bitvě u Kravína bojoval statečně, řekl někdo. Statečnost není všechno, řekl Pištík. Důležitější je loajalita a poslušnost. A pokud jde u bitvu o Kravína, jsem přesvědčen, že přijde čas, kdy vyjde najevo, že Kulišovi zásluhy v této bitvě jsou značně přehnané. Disciplína, soudruzy, železná disciplína, to je heslo dneška, jeden chybný krok a máme nepřítele v zádech. Soudruzy, jistě byste nechtěli, aby se Jones vrátil. A opět, na tento argument odpověď nebyla. Jistě, že nikdo nechtěl, aby se Jones vrátil. Pokud měli nedělní schůze přispívat k jeho návratu, pak tedy rozhodně museli přestat. Boxer, který už si mohl všechno v klidu promyslet, vyjádřil všeobecnou náladu takto. Když to říká soudruh Napoleon, musí to být pravda. A od té doby ke svému osobnímu motu budu pracovat lépe a radostněji, přidal slogan Napoleon má vždycky pravdu. A to už se zima nachýlila ke konci. Byl čas na jarní orbu. Místnost, kde Kuliš kresl své plány, byla uzamčená a mělo se za to, že plány větrného mlína byly z podlahy smyty. Každou neděli v 10 hodin dopoledne se zvířata scházela ve velké stodle, aby vyslechla příkazy na příští týden. Lepka starého Majora, nyníž holá, bez masa, byla vykopána z hrobu a umístěna na špalek vedle pušky u paty stožáru vlajky. Po vstyčení vlajky musela zvířata před vstoupením do stodoly projít úctivě kolem lebky. Dnes už uvnitř nesedávala pohromadě, jako kdysi. Napolon s pištíkem a dalším prasetem jménem Minimus, jež mělo podivuhodný talent skládat písně a básně, sedávali v popředí na vyvýšeném prostranství. Devět psů kolem nich tvořilo půlkruh a za nimi seděli ostatní prasata. Zbytek zvířat seděl čelem k ním v hlavním prostoru Stodoly. Napoleon četl týdenní rozkazy přísně, téměř vojensky, a po jediném přespívání písně zvířata Anglie se zvířata rozešla. Třetí neděli po Kulišově vyhlání Napoleon zvířata poněkud překvapil sdělením, že větrný mlín se přece bude stavět. Důvody, kterého ho vedly ke změně názoru, neuvedl. Pouze zvířata varoval, že splnění tohoto náročného úkolu vyžaduje ještě tvrdší práci. Možná bude i třeba snížit příděly žrádla. Nicméně všechny plány již jsou připraveny až do nejmenšího detailu. Zvláštní výbor prasat na nich pracoval celé poslední tři týdny. Podle propočtů bude stavba větrného mýna a další vylepšení trvat dva roky. Toho večera Pištík ovšem soukromně vysvětlil, že Napoleon ve skutečnosti nikdy nebyl proti větrnému mínu. Naopak, byl to právě on, kdo jej od začátku podporoval a plány, které nakreslil Kuliš na podlahu inkubátoru, byly upraveny z napoleonových listin. Větrný mlín byl vlastně výtvor Napoleona. Někdo se otázal, proč tedy proti mlínu tak ostře vystupoval. Tady se Pištík začal tvářit velmi vychytrale. Byla to, jak bych řekl, mazanost soudruha Napoleona. On byl jen jako proti větrnému mlínu. Byl to jen manévr, jak se zbavit kuliše, který byl nebezpečný a měl na zvířata špatný vliv. Nyní, když byl kuliš odklizen, může plán v klidu pokračovat bez jeho rušivého vlivu. Tomu se říká, jak pravil Pištík, taktika. Několikrát zopakoval. Taktika, soudruzi, taktika! A přitom poskakoval s veselým smíchem a mrskal očáskem. Zvířata si sice nebyla úplně jistá, co to slovo znamená, avšak pištík mluvil tak přesvědčivě a tři psy, kteří náhodou byli s ním, vrčeli tak hrozivě, že jeho vysvětlení bylo přijato bez dalších otázek. Kapitola šestá. Po celý ten rok držela zvířata jako otroci. Byla přitom ale šťastná, nelitovala žádného úsilí či obětí, protože si dobře uvědomovala, že to, co dělají, dělají jen pro svoje dobro a pro dobro těch, kdo přijdou po nich, a ne pro nějakou bandu líných lidských zlodějů. Přes jaro a léto byl 60-hodinový pracovní týden a v srpnu Napoleon ohlásil, že se navíc bude pracovat také v neděli odpoledne. Tato práce byla přísně dobrovolná, ale každé zvíře, které by se jí snad nezúčastnilo, čekalo zkrácení přídělů žrádla na polovinu. I tak však bylo nutné nechat některé úkony stranou. Žně dopadly o něco hůře než ty loňské a dvě pole, kde měla být zasázena řepa ležela ještě začátkem léta ladem, protože se nepodařilo včas dokončit orbu. Z toho se dalo předpokládat, že nadcházející zima bude krušná. Větrný mlín přinášel nečekané potíže. U farmy sice byl dobrý vápený lom a ve skladištích se našlo dost písku a cementu, takže všechen stavební materiál byl po ruce, ale zpočátku neřešitelný problém představovalo pro zvířata lámaní kamene na potřebnou velikost. Zdálo se, že to nepůjde jinak než pomocí špičáků a sochorů, s kterými ovšem zvířata zacházet neuměla, protože žádné nedokáže stát na zadních nohách. Po týdnech marného úsilí napadla někoho spásná myšlenka využít gravitační síly. Na dně lomu se povalovaly obrovské balvany, které nemohla použít pro jejich velikost. Zvířata kolem nich uvázala lana a pak se všechna dohromady, Krávy, koně, ovce, každé zvíře, jež mohlo pomoci, i prasata, někdy v kritických okamžicích přiložila ruku k dílu, vytahovala pomalu po úbočí lomu nahoru nad svach. Otupě je pak svrhávala, aby se dole roztříštily. Přeprava již rozbitých kamenů pak byla poměrně jednoduchá. Koně je odvážely na kárách, jednotlivé kusy vytahovaly ovce. A Majka a Benjamin se zapřáhli do staré bličky a přispěli svým dílem. Do konce léta byla schromážděná dostatečná zásoba kamenů a za dozoru prasat se začalo se stavbou. Byla to však pomalá a vyčerpávající dřina. Často se námáhali celý den, než se podařilo vytáhnout jediný velký balvan a někdy se stalo, že se pak po dopadu na dno lomu na menší kusy nerozdělil. Bez boxera, který měl sílu jako snad všechna ostatní zvířata dohromady, by se nedokázalo nic. Když začal balvan prokluzovat a zvířata se již viděla stažená dolů jeho vahou, boxer se zapřel do lana a balvan zarazil. Pohled na boxera, jak kousek po kousku táhne lano, lapá podechu a obrovské boky má zalité potem a kopita zarývá do země, naplňoval každého obdivem. Lupina ho občas varovala, že se nesmí tolik přepínat, ale boxer ji nikdy neposlechl. Jeho dvě hesla budu pracovat lépe a rodosněji a Napoleon má vždycky pravdu, jako by pro něj byla dostačující odpovědí na všechny problémy. Domluvil se s Kohoutem, aby ho ráno probudil o tři čtvrtě hodiny dříve místo o půl hodiny a v řídkých okamžicích oddechu, kterých tak jako tak už bylo málo, chodíval do lomu nakládat káru kamením a sám ji tahal na staveniště. I před těžkou práci se během léta zvířatům nevedlo nejhůř. Neměla sice o nic víc žrádla, než za dnů pana Johnse, ale neměla ho snad ani méně. Výhoda toho, že krmila jen sebe a nemusela se starat o pět marnotratných lidí navíc, provažovala nad řadou jiných nevýhod. A způsob práce zvířat byl v řadě případů účinnější a šetřil práci. Například odplevelování polí se dělo s pečlivostí, jaké lidé nikdy nebyli schopni. A protože žádné zvíře nyní nekradlo, Nebylo nutné oddělovat pastviny od polí ploty, což ušetřovalo spoustu práce s udržováním živých plotů a branek. Nicméně v průběhu léta začal statek pocitovat nedostatek různých materiálů. Chyběl parafínový olej, hřebíky, provazy, suchary propsy a železo na podkovy pro koně tedy věci, které si farma vyprodukovat sama nemohla. Později bude zapotřebí osiva a umělých hnojiv i různého nářadí a strojů pěvrovětrný mlín. Jak tohle všechno opatří, to si nikdo nedovedl ani představit. Jedno nedělní odpoledne, když se zvířata schromáždila, aby vyslechla příkazy, oznámil Napoleon, že se rozhodl pro novou hospodářskou politiku. Od nynížka bude farma zvířat obchodovat se sousedními farmami pochopitelně, že ne za komerčním účelem, ale jen proto, aby mohla získat nejpotřebnější materiál. Větrný mlín musí stát nad vším ostatním, řekl. V současné době proto dojednává prodej fůry sena a části letošní úrody ječmene a později bude nutné získat další peníze, domluví se prodej vajec, pro které se ve Wellingtonu vždycky odbyt najde. Jak řekl Napoleon, slepice by tuto oběť měly uvítat jako svůj zvláštní přínos pro stavbu větrného mlýna. A zvířata opět zažívala zvláštní tíseň. Nikdy se nebude jednat s lidmi, nikdy nebudeme obchodovat, nikdy se nebudou používat peníze. Co pak to nebylo v nejstarších rezolucích přijatých na první triumfální schůzi po vyhnání Johnse? Všechna zvířata se na přijetí takových usnesení pamatovala, nebo si aspoň myslela, že se pamatují. Čtyři podsvinčatia, která protestovala, když Napoleon zakázal schůze, se nesměle ozvala a okamžitě byla umlčena rezolutním vrčením psů. Pak začaly ovče bečet své obvyklé čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné, a chvilkové napětí bylo rozptíleno. Nakonec vyzval Napoleon mávnutí nohy ke klidu a oznámil, že všechno již domluvil. Zvířata nebudou muset přicházet do styku s lidmi, což by pochopitelně nebylo žádoucí. Rozhodl se, že celé břemeno přenese na svá bedra. Jistý pan Wimper advokát z Willingtonu již souhlasil, že bude fungovat jako prostředník mezi farmou zvířat a okolním světem. Vždy v pondělí ráno si přijde na farmu pro instrukce. Napoleon svoji řeč zakončil obvyklým zvoláním a žije farma zvířat a po přespívání zvířat Anglie dostala zvířata rozchod. Pištík pak obcházel farmu a zvířata uklidňoval. Ubezpečoval je, že rovol z ruce proti obchodování a používání peněz nejenže nebyla nikdy přijata, ale nebyla ani předložena ke schválení. Je to úplný výmysl. Jako vznik má počátek nepochybně ve lžích rozšiřovaný kulišem. Některá zvířata nicméně stále pocitovala určité pochybnosti. Pištík se jich však ostře zeptal. Fondrozy, není pravděpodobnější, že se vám to jenom zdálo? Máte o takových rezolucích nějaké důkazy? Je to snad někde na papíře? A protože nebylo pochyb, že nic takového nikde napsáno není, přijala zvířata vysvětlení, že se zmílila. Jak bylo dohodnuto, každé pondělí dopoledne přicházel na firmu pan Wimper, byl to drobný mužík z Licousy, který působil prohnaným dojmem, celkem podřadný advokát, ale dostatečně mazan, aby si s předstihem uvědomil, že farma zvířat bude potřebovat zprostředkovatele a že ovědnávky by mohly být výhodné. Zvířata pozorovala jeho příchody a odchody se smíšenými pocity – a kde bylo možné, vyhnula se mu. Nicméně pohled na Napoleona, jak stojí na čtyřech nohách a uděluje pokyny Wimperovi, stojícímu z příma, je naplňoval hrdostí a částečně i smyřoval s novým vývojem. Jejich vztahy k lidem už nebyly jako dřív. Nenávist lidí vůči farmě zvířat se teď, když prosperovala, nezmenšila, spíše naopak. Nenáviděli ještě více. Každý člověk považoval za otázku svého přesvědčení, že farma zvířat dříve či později zbankrotuje a hlavně, že větrný mlín bude prohra. Po hospodách si lidé na nákresech větrného mílínu navzájem dokazovali, že stavba musí spadnout a když ne, takže v žádném případě nebude fungovat. Ale ať chtěli nebo nechtěli, při pohledu na to, jak zvířata dokázala své záležitosti zvládnout, získala farma zvířat u lidí určitý respekt. V tomto ohledu bylo příznačné, že začali farmu zvířat nazývat jiným správným jménem a přestali předstírat, že jde o panskou farmu. Také přestali udržovat styky s Johnsem, který už se vzdal naděje získat svůj majetek a odstěhoval se do jiné části země. Mimo pana Wimpera nebyl nikdo z světa s farmou ve styku, ale stále se septalo, že Napoleon má v úmyslu uzavřít buď s panem Pilkingtonem z Liščína či s panem Frederikem ze Stračína důležité obchodní dohody, ale nikdy s oběma současně jak se říkalo. Asi v té době se prasata náhle přestěhovala do Johnsonova domu a začala tam bydlet. A zvířatům se opět zdálo, že si vzpomínají na nějakou rezoluci, jež byla kdysi přijata. A opět je musel pištík přemlouvat a přesvědčovat, že tomu tak není, jak řekl, bylo naprosto nezbytné, aby prasita, která jsou mozkem farmy, Měla k dispozici místo, v němž bude klid potřebný pro práci. Důstojnosti vůdce v poslední době, když mluvil o Napoleonovi, tituloval ho vůdce, přísluší bydlet v domě a nikoli v obyčejném chlívku. Některá zvířata byla přesto zneklidněna, když slyšela, že prasata nejenže žerou v kuchyni a používají obývací místnost pro odpočinek ale také spí v postelích. Boxer to jako obykle odbyl svým Napoleon má vždycky pravdu. Ale Lupina, která byla přesvědčená, že si určitě pamatuje na pravidlo týkající se postelí, se odebrala na za stodolu a snažila se vyluštit sedm přikázání, která tam byla zapsána. Když zjistila, že sama není schopná přečíst výst, než jednotlivá písmena, Došla pro Majku. Majko, řekla, přečti mi čtvrté přikázání. Neříká se tam o tom, že se nesmí spát v postelích? S určitými potížemi se Majce podařilo nápis přečíst. Žádné zvíře nebude spát v posteli s prostěradly, řekla konečně. To je divné, pomyslela si Lupina že si nevzpomínám na prostěladla ve čtvrtém přikázání. Když to ale je jasně napsáno na zdi, bude to tak. A pištík, který šel do provodu dvou, tří psů náhodou kolem, rád uvedl celou záležitost na správnou míru. Tak, soudružky, jistě jste slyšeli, že my, prasata, teď spíme v domě v postelích. A proč by ne? Snad si nemyslíte, že se někdy přijalo nějaké usnesení proti postelím. Postel je prostě místo, kde se spí. Když se to tak vezme, je i otep slámy ve stáji postelí. Přijalo se usnesení proti prostěradlům, která zavedli lidé. My jsme prostěradla odstranili a spíme mezi dekami. Ano, postely jsou pohodlné, ale nevíc, než potřebujeme. Soudružky, při naší namáhané duševní práci, snad byste nás, soudružky, nepřipravili o zasloužený odpočinek. Nechceme přece, aby nás naše povinnosti utírali. Jistě byste si nepřáli, aby se John zvrátil. V tomto bodě ho zvířata okamžitě ujistila, že nechtějí, aby se John zvrátil. A o spaní prasat v domě se už nemluvilo. A když bylo o několik dní později oznámeno, že od nynížka budou prasat ráno vstávat o hodinu později než ostatní zvířata, nikdo si ani nespostěžoval. Přišel podzim. Zvířata byla unavená, ale šťastná. Měla za sebou perní rok a po odprodeji části sena a zrní nebyly zásoby na zimu příliš hojné, ale všechno vynahrazoval větrný mlín. Po žních přišla žada sludných dnů a zvířata dřela víc než jindy. Když se snažila zeď mlína vyhnat o dalšího čtvrt metru do výšky, boxer vstával i v noci a pracoval sám jednu či dvě hodiny při svitu měsíce. Ve vzácných chvílích volna chodila zvířata kolem napůl dostavěného mlínu obdivovala sílu a kolmost jeho stěn a žasla, že vůbec byla schopna něco tak impozantního postavit. Jen starý Benjamin odmítal nadšení nad větrným mlínem a jako obvykle utrousil jen záhadnou poznámku, že osly žijí dlouho. Přišel listopad a s ním nárazy jeho západních vychlů. Stavba se musela přerušit, protože na míchání cementu bylo příliš vlhko. Jedné noci přišla tak silná vychřice, že se budovy kymácely v základech a ze střechy stodoly odnesí v lítr několik tašek. Slepice se probudili, kvokali hrůzou, protože se jim zdálo, že někde v dálce slyší ránu jako zděla. Když ráno zvířata vyšla ze stájí, zjistila, že stožár vlajky je zlomený a jeden jil na konci sadu vyvrácený, z kořenů jak řetvička. V zápětí zazněl z hrdel všech zvířat zoufalý stén. Jejich zrakům se naskytl hrůzostrašný pohled. Větrný mlín se zbortil. Zvířata se jako na povel rozběhla ke staveništi. Napoleon, který jen zřídka zrychloval krok, běžel jako první. Ano, tady ležel výsledek jejich dřiny srovnaný se zemí. Všude kolem rozházeno kamení, jež tak pracně schromažďovala. Zvířata mě mě stála a zoufale zírala na spoušť kolem. Napoleon beze slov přecházel sem a tam, občas jen zafuněl. Ocásek se mu napřímil a ostřej mrskal ze strany na stranu, což u něj znamenalo intenzivní duševní činnost. Náhle se zastavil, jako by jej něco napadlo. Soudruzy, řekl potichu. Víte, kdo za to všechno může? Víte, kdo v noci přišel a strhl větrný mlín? Kuliš! zařval náhle hlasem Tura. Kuliš to provedl! Jen tak, ze svomyslnosti, aby rozvrátil naše plány a pomstil se za své potupné vyhnání. Pod pláštíkem noci se ten zrádce přiblížil a zničil nám téměř celoroční práci. Soudruzi, Tady na místě teď vynáším nad kulišem trest smrti. Komu se podaří? Přivést ho sem před soud. Dostane pytel jablek. A kdo se ho zmocní živého, dostane řád zvíře hrdina druhé třídy a dva pytle jablek. Zvířata byla nevyslovitelně šokována skutečností, že právě Kuliš byl schopen takového činu ozývaly se výkřiky rozhorčení a všichni začali promýšlet způsoby, jak kuliše chytit, kdyby se někdy vrátil. Téměř okamžitě byly v trávě kousek od pahorku objeveny prasečí stopy. Dali se sledovat jen pár metrů, ale jak se stálo, vedli k obtvoru v živém plotu. Napoleon je očichával a pak prohlásil, že patří Kulišovi vyslovil i názor, že Kuliš asi přišel od Liščína. nestrácejme ani chvíli, řekl Napoleon, jakmile stopy proskoumali. Musí se udělat spousta práce. Nednes dnes začneme znovu s výstavbou větrného mlína a budeme ho stavět přes celou zimu, ať mrzne, sněží či prší. Ukážeme tomu hnusnému zráci, že naše práce se jen tak lehko zničit nedá. Pamatujme, soudruzi, že nemáme na vybranou. Naše plány je třeba naprosto přesně splnit. Ku předu, soudruzi, ať je větrný mlín, ať je farma zvířat. Kapitola 7 Byla to krutá zima. Věřice byly vystřídány plískanicemi a sněžením a pak krutým mrazem, který povolil až koncem února. Na přestavbě větrného mlína se zvířata činila, jak jen mohla, neboť si byla dobře vědoma toho, že ostatní svět je pozoruje a že závistivé lidské bytosti by se radovali a jásali, kdyby stavba nebyla dokončena včas. Lidé přesto předstírali, že nevěří tomu, že větrný míl zničil kuliš. Říkali, že mlín spadl proto, že stěny nebyly dostatečně silné. Zvířatům bylo jasné, že to není pravda. Přesto se rozhodla, že tentokrát nepostaví jen půlmetrové stěny jako předtím, ale zmohutní je o dalšího půl metru. To ale znamenalo schromáždit mnohem víc kamení. Lům byl dlouho zavátý sněhem a nedalo se v něm pracovat. Práce trochu pokročily v holomrazu, který následoval, ale to však byla krutá dřina a zvířata již nepracovala s takovou radostí jako dříve. Bylo jim pořád zima a většinou také měla hlad. Jen boxer a lupina nestráceli odhodlání. Pištík měl často proslovy o budovitelském nadšení a o pracovnícti. Většina zvířat však nacházela více naděje a inspirově v boxerově síle a jeho nikdy neselhávajícím budu pracovat lépe a radostněji. V lednu začalo docházet krmivo. Příděly zrní byly drasticky sníženy a bylo oznámeno, že na vyrovnání bude zvýšen příděl brambor. Pak se ale zjistilo, že větší část úrody brambor zmrzla, protože krechty nebyly dostatečně zakryty. Brambory změkly a ztratily barvu a jen málo bylo poživatelných. Zvířata neměla někdy i několik dní mimo řezanky a otrub co žrát. Zdálo se, že je čeká hladomor. Tuto skutečnost bylo třeba důsledně skrýt před ostatním světem. Po vzbuzení s řícením větrného mlínu vymýšleli si lidé o fartně zvířat stále nové lži. Znovu a znovu se hovořilo o tom, že zvířata mřou hladem a nemocemi, neustále mezi sebou bojují a uchylují se ke kanibalismu a požírají svoje mláďata. Napoleon si dobře uvědomoval, že pokud by vyšla na jeho fakta o stavu zásob krmiv, mělo by to velmi nežádoucí důsledky a proto se rozhodl využít pana Weimpera k právě opačného dojmu. Do posud se zvířata dostávala s Weimperem při jeho pravidelných týdenních návštěvách jen do velmi omezeného styku. Vlastně se s ním nestýkala vůbec. Nyní však bylo několik zvířat, hlavně ovcí, vybráno, aby občas v doslechu pana Vajpera pronášela jakoby náhodné poznámky o zvýšení přídělů. Napoleon navíc nařídil, aby všechny prázdné kádě ve skladišti byly až skoro po okraj naplněny pískem, přes který se nasypala vrstva zrní. Pod nějakou vhodnou záminkou byl pak pan Viper prováděn skladištěm, aby kádě zahlédl. Na základě tohoto podvodu mohl venku vykládat, že na farmě zvířat žádný nedostatek není. Nicméně koncem ledna začalo být jasné, že bude nutné nějak zrní opatřit. Napoleon se tou dobou objevoval jen málo na veřejnosti, trávil celý čas v domě, hlídaný u každých dveří svými psy. Když se objevil, byl to spíše obřad. Kráčel v doprovodu šesti psů, kteří ho neprostupně obklopovali a hrozivě štěkali na každého, kdo se snad příliš přiblížil. Často se stalo, že se neobjevil ani v neděli dopoledne, svoje příkazy předával prostřednictvím nějakého jiného prasete, obvykle pištíka. Jednou v neděli dopoledne pištík oznámil, že slepice, které právě začaly zase kvokat, se budou muset vzdát svých vajec. Prostřednictvím pana Vajempera Napoleon přistoupil na smlouvu, kterou se zavázal k dodávkám 400 vajec týdně. Výtěžek z prodeje těchto vajec umožní zakoupit dostatek zrní a krmiv pro farmu až do následující sklizně. Když to slepice uslyšeli, spustili hroznářek, byli už dříve upozorněni že tato oběť možná bude nutná, ale nevěřili, že k tomu někdy skutečně dojde. Protestovali, že odeberou-li se jim nyní vejce, bude to vražda, protože se právě připravují pro jarní reprodukci. A tak poprvé od doby, kdy byl vyhnán pan Jones, se na farmě vyskytlo něco, co připomínalo vzpouru. Pod vedením tří malých černých minorek se slepice odhodlali postavit se Napoleonovým záměrům na odpor. Jejich protest spočíval v tom, že vyletěli na stropní trám, odkud snášeli vejce, která se pochopitelně rozbíjela o podlahu. Napoleonová reakce byla tak rychlá a nelítostná. Nařídil okamžitě zastavit slepicím příděli zrní a pohrozil trestem smrti každému zvířeti které snad bude přistíženo, že jim podá jen jediné zrníčko obilí. Na dodržování těchto rozkazů dohlíželi psy. Slepice vydrželi pět dní, pak kapitulovali a vrátili se zpět na svoje kukaně. Během této doby devět slepic zemřelo. Byly zakopány u sadu a rozhlásilo se, že zemřeli na slepičí mor. Wamper se o této záležitosti nedověděl nic – vejce byla dodávána dle smlouvy, jednou týdně je odvážela hokinářova brička. Po celý ten čas se neobjevily žádné zprávy o Kulišovi. Říkalo se, že se skrývá na nějaké ze sousedních farem buď Liščíně nebo Stračíně. Napoleon tou dobou vycházel se sousedy poněkud lépe než dříve. Ve dvoře byla složena hromada dřeva, které tam dovezly před deseti lety, když se prořezával březový hájek. Dřevo už bylo dobře prosklé a pan Viper Napoleonovi doporučoval, aby ho prodal. Zájem měl jak pan Pilkington, tak pan Frederick. Napoleon mezi oběma zájemci váhal, nebyl schopen se rozhodnout. Bylo pozoruhodné, že kdykoliv se měli na domluvit s panem Frederikem, rozneslo se, že se kuliš skrývá v liščině. A když to vypadalo, že se dohodnou s panem Pilkingtonem, zase se říkalo, že kuliš je ve stračině. Začátkem jara náhle vyšla na jevo otřesná skutečnost, kuliš navštěvuje tajně farmu pod pláštěm noci. Zvířata byla tak rozrušena že v noci nemohla téměř spát. Jak se říkalo, pod příkrovem temnoty se vždycky připlížil a páchal všemozné nepravosti. Kradl zrní, převracel konve s mlékem, rozbíjel vejce, šlapal po sadbě, ohryzával kůru z ovocných stromů. Cokoliv se nepovedlo, kladlo se obvykle za vinu Kulišovi. Rozbilo-li se okno, či ucpal odtok, vždy se našel někdo, kdo řekl, že v noci přišel kuliš a provedl to. Když se ztratil klíč o zácovárny, byla celá farma přesvědčena, že kuliš ho hodil do studny. Podivné ovšem bylo, že zvířata tomu věřila i poté, co klíč byl nalezen pod pytlem zemí. Krávy jednomyslně odpřísáhly, že kuliš se vplížil v noci do a ve spánku je vydojil. Také se říkalo, že krysy, s nimiž byly přes zimu dost potíže, jsou s Kulišem ve spojení. Napoleon prohlásil, že Kulišovi činy bude třeba úplně prošetřit. V noprovodu svých psů provedl důkladnou inspekci všech budov farmy. Ostatní zvířata ho sledovala v úctivé vzdálenosti. Každých pár kroků se Napoleon zastavil a pročichal zem, zdanene se stopy po Kulišovi. Pročenichal všechny kouty, stodolu, stáje, kurníky, zelinářskou zahradu. Kulišovy stopy zjistil téměř všude. Vždy zaryl lipák do země, několikrát zafuněl a pak ze sebe vyrazil. Kuliš, byl tady, zřetelně ho cítím. Při k slově Kuliš všichni psi krvežíznivě zavrčeli a vycenili špičáky. Zvířata byla k smrti vyděšena. Kuliš se jim zdál být něčím neviditelným, co prostupuje vzduch kolem nich, a men znamená pro ně nedefinovatelnou hrozbu. Večer je pištík svolal a se vzrušeným výrazem ve tváři prohlásil, že jim musí oznámit závažnou zprávu. Soudruzi! křičel a nervózně poskakoval. Vyšla najevo, hrozná věc! Kuliš se zapradal Frederikovi ze Stračína, který se na nás chystá zautočit a naši farmu zabrát. Kuliš ho přitom má vést, ale je ještě něco horšího. Myslili jsme si, že Kulišova zrada byla způsobena jeho ješitností a ambicemi. To jsme se, ale soudruzi, mílili. Víte, co byl skutečný důvod? Kulíš totiž byl Johnsonovým spojencem od úplného začátku. Po celou dobu byl Johnsonovým tajným agentem. Dokazují to dokumenty, které zde zanechal a které jsme nedávno objevili. Mně samotnému to vysvětluje mnohé, jsou druzy. Co pak jsme na vlastní oči nebyli svědky toho, jak se nás naštěstí neúspěšně pokoušel porazit a zničit při bitvě u Kravína? Zvířata byly ohromena. To byla ohavnost, nekonečně přesahující zkázu větrného mlína. Několik minut trvalo, než se jim podařilo vůbec tuto skutečnost strávit. Všichni přeci měli v paměti, vlastně si mysleli, že mají v paměti, kuliše při bitvě u Kravína. Jak je na čele útoku, jak je všechny povzbuzuje, jak se nezastavuje ani v momentu, kdy byl zašeřen broky z Johnsonovy pušky. Nedokázali si nejprve dát dohromady, jak přitom mohl být na straně pana Johnse. I boxer, který se jen zřídka kdy tázal, byl zmaten. Ulehl, zavřel oči a usilovně se snažil uspořádat myšlenky. Já tomu nevěřím, řekl. Kuliš bojoval při bitvě u Kravína statečně. Viděl jsem to na vlastní oči. Co pak jsme mu také hned po bitvě nedali řád zvíře hrdina prvního stupně? To byla právě naše chyba, soudruhu, protože dnes víme, je to všechno černé na bílém v tajných dokumentech, které jsme objevili že ve skutečnosti usiloval o naší porážku. Byl ale zraněn, řekl Boxer. Všichni jsme přece viděli, jak byl zalit krví. To bylo součástí umluvy, křičel Pištík. Johnson výstřel ho jenom šknábnul. Mohl bych vám to ukázat napsané jeho vlastní rokou, kdybyste uměli číst. Bylo domluveno, že v kritické chvíli dá Kuliš signál k útěku, aby vyklidil prostor pro nepřítele. Skoro se mu to povedlo. A dovoluji si dokonce prohlásit, že by se mu to povedlo, kdyby nezasáhl náš hrdiný vůdce, soudruh Napoleon. Co pak si nevzpomínáte, jak právě ve chvíli, kdy John se svými muži vpadl do dvora, se náhle kuliš obrátil a utíkal pryč a řada zvířat za ním? A nespomínáte si, že právě v této chvíli, kdy se mezi námi šířila panika, postavil se do našeho čela soudruh Napoleon a s výkřikem smletlinstvou se zakousl Johnsonovi do nohy? Na to se přeci jistě pamatujete, soudruzi! Vykřikoval pištík a mrskal ocáskem. Když teď Pipštík popsal celou scénu tak barvitě, začínal se zvířatům zdát, že si vzpomínají. V každém případě si připomněla ten kritický okamžik bitvy, kdy se Kuliš obrátil na útěk, ale boxer stále nebyl přesvědčen. Nevěřím, že by Kuliš byl zrácem už od začátku, řekl nakonec co dělal potom, to je jiná věc. Jsem ale přesvědčen, že při bitvě u Kravína se choval jako správný soudruh. Náš vůdce, soudruh Napolon, oznámil Pištík velmi pomalu a zřetelně. Kategoricky prohlásil, kategoricky soudruhu. Že Kunish byl Johnsonův agent od úplného počátku. Ano, a ještě dlouho předtím, než se na revoluci vůbec pomyslelo. To je ovšem něco jiného, řekl boxer. Když to říká soudruh Napoleon, tak to musí být pravda. To je správný přístup, soudruhu, pochvál ho pištík, ale zvířata postřehla, že na boxera z jeho mrkavých oček vyšlehl velmi zlý pohled. Na odchodu ještě důrazně připomenul. Opozorňuji všechny zvířata na této farmě, že je třeba mít oči do kořán, dá se předpokládat, že kuličoví tajní agenti jsou mezi námi, a to i teď. O čtyři dny později, v předvečer, nařídil Napoleon všem zvířatům, aby se schromáždila ve dvoře. Když tam nastoupila, vyšel z domu Napoleon, dekorovaný oběma svými řády, neboť nedávno si udělil řád zvíře hrdina první třídy a zvíře hrdina druhé třídy provázen devíti obrovskými psy, kteří ho rozivě vlčeli, až zvířatům stydla krev v žilách. Zvířata z nehy měla na svých místech, jako by tušila, že se teď stane něco strašného. Napoleon stál a přísně prohlížel shromáždění. Pak vydal vysoké zakviknutí. Psi se okamžitě vrhli před chytili čtyři prasata za uši a vlekli je k větší z bolesti a hrůzou k Napoleonovým nohám. Uši prasat krváceli a psi jakmile ucítili krev, na chvíli jako by ztratil rozum. Ke všeobecnému překvapení se tři z nich vrhli na boxera. Ten velkým kopitem stačil jednoho psa zachytit ještě ve skoku a srazit ho k zemi. Pes kňučel o milost, dva druzí se odplížili s ocasem mezi nohama. Boxer tázavě pohlédl na Napoleona, zda má psa rozdrtit kopitem či pustit. Napoleon poněkud změnil barvu i výraz obličeje a příkře boxerovi nařídil, aby psa nechal být. Boxer zvedl kopito a pes se s kničením a vytím odplížil. Po zdvížení pomalu opadlo. Čtyři začíná praseta čekala, třásla se strachem, vinu ve psanu ve tvářích. Napoleon je vyzval, aby přiznala své zločiny. Byla to právě ta podsvinčata, která protestovala, když Napoleon zakazoval nedělní schromáždění. Nyní bez jakéhokoliv zdráhání přiznala, že byla v tajném spojení s Kulišem po celou dobu od jeho vyhnání, že s ním spolupracovala při zničení větrného mína a že se s ním účastnila jednání o zaprodání farmy zvířat panu Frederekovi. Dodala, že kulíš se jim soukromně přiznal, že byl Johnsovým agentem již dlouhé roky. Jakmile skončila své doznání, psi jim okamžitě prokously hrdla a Napoleon se strašným hlasem zeptal: Zda se některá další zvířata chtějí přiznat ke svým zločinům. Předstoupili tři slepice, které vedly spolu kvůli vejcím a prohlásili, že se jim Kulich zjevil ve snu a vyzýval je, aby neposlouchali Napoleonovi rozkazy. Také tyto slepice byly i hned utraceny. Pak vystoupila Hůca a doznala, že při minulých žních skryla šest krásků obilí a v noci je pak snědla. Jedna ovce přiznala močení do napájecí jímky. Jak řekla, navedli k tomu kuliš. A dvě další ovce doznali vraždu starého berana, zvláště věrného přívržence Napoleona, který dostal zápal plic, když jej honili kolem ohně. Na místě byli utraceni. A pak pokračovala šňůra doznání a poprav, až před Napoleonem byla navršena hromada mrtvol a vzduch s pachem krve, který zde nebyl znám od doby, kdy byl vyhnán Jones když bylo povšem, zbývající zvířata mimo prasata a psy se odplížila pryč. Byla otřesena a zničena. Nevěděla, co je šokovalo víc. zda zrada zvířat, jež se spojila s kuzlišem nebo kruté zúčtování, jehož byla svědkem. Za starých časů byla zvířata také občas svědky podobně otřesného prolévání krve, všem se ale zdálo, že to co se mezi nimi odehrálo dnes, bylo mnohem horší. Od doby, kdy z farmy zmizel Jones, až do dnešního dne, nezabilo ani jedno zvíře druhé. Dokonce ani jediná krysa nebyla zabita. Zvířata se odebrala k pohorku, kde stál rozestavěný větrný mlín a zde se k sobě přitulila, jako by se chtěla navzájem zahřát. Lupina, Majka, Benjamin, krávy, ovce celé hejn hus a slepic. Vlastně všichni, kromě kočky, která náhle zmizela těsně před tím, než Napoleon nařídil zvířatům, aby se schromáždila na dvoře. Jen boxer zůstal stát. Přecházel jsem a tam, mrskal svým dlouhým černým ocasem a občas zafrkal. Nakonec řekl, já tomu nerozumím. Nikdy bych nevěřil, že takové věci se budou dít na naší farmě. Chyba musí být někde v nás samotných. Jak já to vidím, jediným řešením je pracovat usilovněji. Od nynějška budu vstávat ráno o celou hodinu dříve. A těžkým krokem se odebral do lomu, tam naložil dvě půlné fůry kamení po sobě, a odtáhl je ke staveništi. Pak si teprve šel lehnout. Zvířata se stulila kolem lupiny. Z pahorku, kde ležela, krásně přehlédla okolní krajinu. Měla danohled větší část plochy farmy zvířat. Dlouhou pastvinu, táhnoucí se až k silnici, louky, lesík, napajedlo, pole se ze zelenajícím se ječmenem a červené střechy budov statku, s dýmem stoupajícím z komínu. Byl krásný jarní večer. Travinami a křovinami živého plotu pronikaly zářivé paprsky zapadajícího slunce. Snad nikdy se jim farma a s troškou překvapení si zvířata uvědomila, že to je jejich vlastní farma, majetek výluční jen a jen jejich, nezdála být tak nádherným místem pro život. Lupina shlížela z pahorku, oči zalité slzami. Kdyby vyslovila, co jí procházelo hlavou, pak by říkala, že když se před léty rozhodla bojovat za svržení lidské rasy, takhle si budoucnost nepředstavovala. Že po takových scénách hruzy a krveplojití oné noci, kdy je poprvé starý major vyzýval k revoluci, netoužili. Pokud ona sama nějak viděla budoucnost, pak to byla budoucnost, ve které by společnost zvířat byla osvobozena od hladu a byče. Zvířata si byla navzájem rovna a každé se pracovalo podle svých schopností. Slabší byla ochraňována, tak jako ona chránila ztracená kačátka tu noc, kdy mluvil starý major. Místo toho, a nikdo neví proč, se zvířata dočkala času, kdy se nikdo neodvažuje vyjádřit svůj názor protože všude se potulují vrčící psy a kdy musí přihlížet, jak jejich druhové jsou poté, co se doznali k otřesným zločinům trhání na kusy. Ani nepomyslela na nějaké povstání či neposlušnost. Věděla, že i dnes je mnohem lepší, než bylo kdysi za času Jonese a hlavně bylo třeba dělat vše proto, aby se zamezilo návrotu lidí ať se stane cokoliv, zůstane věrná, bude plně pracovat, plnit příkazy, jež dostane a uznávat vedení Napoleona. Ale nebylo to přesně, v co doufala a o co spolu s ostatními usilovala. Pro tohle zvířata nestavila větrný mín, nečelila brokům z Johnsovo pučky. Takové myšlenky napadaly, i když se jí nedostávalo slov, jak je vyjádřit. Nakonec v nutkání něčím nahradit chybějící slova začala si pobrukovat píseň Zvířata Anglie. Ostatní zvířata sedící kolem ní se postupně přidávala. Přispívala píseň třikrát za sebou, velmi procítěně, ale pomalu a smutně, a jak ji ještě nikdy nezaspívala. Právě skončila po třetí, když přišel pištík, doprovázen třemi psy, že jim musí něco důležitého říct. Ožina oznámil, že do zvláštního výnusu soudruho Napoleona je píseň zvířata Anglie zrušena. Od nyníška je její zpěv zakázán. Zvířata byla ohromena. Proč? ptala se Majka. Není ji už třeba, soudroze, řekl odměřeně pištík. Píseň zvířata Anglie byla písní revoluce, ale revoluce už je nyní dovršená. Poprava zrádců dnes večer byla jejím posledním aktem. Jak vnitřní, tak vnější nepřítel byl poražen. V písni Zvířata Anglie byla vyjádřena naše touha pro lepší společnost ve dnech budoucích. Tato společnost však již dnes existuje. Je proto jasné, že tato píseň niž neplní žádný účel. Jakoliv byla zvířata zastrašena, přece jen by teď začala protestovat. A však v tém okamžiku spustili ovce své obvyklé bečení. Čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné. Což pokračovalo ještě několik minut a znemožnilo jakoukoliv diskusi. A tak píseň zvířata Anglie už nikdy nezazněla. Místo ní složil básník Minimus s píseninou, která začínala slovy. Farmo zvířat, farmo zvířat, jen s tebou budem vždy stát. A ta se pak zpívala každé nedělní dopoledne po vstyčení vlajky. Ale nějak ani slovy, ani melodii zvířatům nepřirostla k srdci, tak jako píseň zvířata Anglie. Kapitola 8. Po několika dnech, kdy zděšení z poprav trochu opadlo, si některá zvířata vzpomněla, či myslela, že si vzpomínají, že v šestém přikázání se praví: Žádné zvíře nezabije jiné zvíře. A i když se nikdo ani neodvážil zmínit se o tom nahlas v doslechu vepřů a psů, měli všichni pocit, že popravy, kterých byla zvířata svědky, se s přikázáním neslučují. Lupina požádala Benžemína, aby jí šesté přikázání přečetl, a když jí Benžemín řekl, jako obvykle, že se odmítá do takových záležitostí míchat, došla si pro Majku. Majka jí tedy ono přikázání přečetla. Znělo: Žádné zvíře nezabije jiné zvíře bez důvodu. Nějak se stalo, že poslední dvě slova se z paměti zvířat vytratila. Aspoň se nyní přesvědčila, že přikázání porušeno nebylo neboť zde existovalo naprosto jasný důvod pro popravu zráců spolčených s kulišem. Zvířata ten rok pracovala ještě víc, než v roce předchozím. Přestavba větrného mlína, který měl mít stěny dvakrát silnější než dříve, jeho dokončení do stanoveného termínu a navíc pravidelné práce na farmě byly obrovským břemenem. V některých obdobích se zvířatům dokonce zdálo, že pracují déle a nedostávají víc žrádla, než tomu bylo v dobách, kdy farma patřila panu Johnsonovi. V neděli dopoledne jim pištík předčítal z dlouhého pruhu papíru sloupce čísel, která prokazovala, že produkce potravin různého druhu se zvýšila o 200%, 300% či 500% podle toho, o jaké položky šlo. Zvířata neměla důvod, proč tomu nevěřit. Zvláště, když si už tak moc jasně nepamatovala na podmínky před revolucí. Byly ale dny, kdyby raději měla méně čísel a více žrádla. Některé příkazy byly nyní předávány pištíkem nebo některým jiným prasetem. Napoleon se na veřejnosti neobjevoval častěji než jednou za dva týdny a když už vycházel, tak pouze v doprovodu své psí smečky a černého kohouta jen kráčel před ním. Sloužil jako trubač, dlouze zakokrhal, vždy než Napoleon promluvil. Říkalo se, že i v domě Napoleon obýval místnosti oddělené od ostatních. Jídlo dostával také servírované vzlášť, hlídán dvěma psy na svátečním značkovém porcelánu v svém servisu, který se našel v příborníku obývacího pokoje. Bylo také rozhodnuto, že na Napoleonovi narozeniny a při dvou výročích bude vypálena rána z Johnsovy pušky. Mezi zvířaty se nyní již nesmělo o Napoleonovi mluvit jen jako o Napoleonovi, ale pouze formálně jako o našem vůdci, soudruhu Napoleonovi. A prasata pro něj ráda vymýšlela tituly, jako otec všech zvířat, postrach lidstva, ochránce ovcí, přítel kačen a podobně. Ve svých projevech mluvil Pištík se slzami v očích o Napoleonově moudrosti, dobrotě srdce, jeho hluboké lásce ke zvířatům, ať jsou kdekoliv, zvláště k těm ubohým zvířatům, která ještě musí žít v nevědomosti a otroctví na jiných farmách. Napoleonovi se běžně začaly připisovat zásluhy za každý úspěch či šťastný krok. Často bylo možné zaslechnout, jak jedna slepice říká druhé, pod vedením našeho drahého vůdce, soudraha Napoleona, jsem snesla pět vajec za šest dní. Dvě krávy u napajedla hlasitě sdělovaly, že díky vedení soudruha Napoleona je tato voda velmi lahodná. Všeobecná nálada na farmě byla dobře vyjádřena v básni s názvem Soudruh Napoleon, již složil minimus. Sirotků spása, fontána štěstí, lahodnou šichtou nám k belíky plní, zřímli jej, srdcemi jásá. Kdo má tak klidné a laskavé oči, pouze a jedině on, kdo soudruh Napoleon. Šlechetné prase všechno nám dává, po dvakrát denně se dosyta najím. Zeptej se, či je to práce? Kdo mi vždy poskytne voňavou slámu? Pouze a jedině on. Kdo? Soudruh Napoleon. Rodí se sele, doroste brzy, od prvních chvílek se učí, kdo farmě zvířat se zasvětil celé, zakvičí z bolově nesmělé hlásky, kdo je hoden té nesmírné lásky, pouze a jedině on, kdo soudruh Napoleon. Napoleon tuto báseň schválil a nechal ji napsat na sněnu velké stodoly, na opačný konec, než bylo sedm přikázání. Nad báseň byl umístěn portrét Napoleona z profilu Vyvedený pištíkem bílou barvou. Přes pana Wimpera nyní Napoleon pokračoval ve složitém jednání s Frederikem a Pilkingstonem. Hromada dříví ještě stále nebyla prodána a s obou nájemců měl větší snahu dřevo získat pan Frederik. Nebyl však schopen nabídnout odpovídající částku. Současně se také znovu objevily pověsti, že se Frederik se svými čeleděniny připravují na útok proti farmě zvířat, kde chtějí zničit větrný mín, jehož budování v nich vzbuzuje zuřivost a žárlivost. Kuliš se stále měl sklívat ve stračíně. Uprostřed léta opět šokovalo vystoupení tří slepic, které doznali, že inspirovány Kulišem utvořili tajný spolek, jehož cílem mělo být zavraždění Napoleona byly okamžitě utraceny a provedla se další opatření na zvýšení Napoleonovy bezpečnosti. V noci hlídali jeho lože čtyři psy, každý v jednom rohu postele a pod svinčetí jménem Šilha ochutnávat veškerou Napoleonovu stravu, aby se zjistilo, zda není otrávená. Asi v této době bylo oznámeno, že Napoleon dohodl prodej dřeva panu Pilkingtonovi také začalo jednání o výměně některých produktů mezi farmou zvířat a liščínem. Vztahy mezi Napoleonem a panem Pilkingtonem, fungující vlastně jen prostřednictvím pana Weimpera, byly nyní téměř přátelské. Zvířata pochopitelně panu Pilkingtonovi nevěřila jako člověku, ale měla ho raději než pana Frederika, kterého nenáviděla a bála se ho. Jak léto plynulo a stavba větrného mlýna se blížila ke konci, zvěsti o připravovaném útoku byly častější a častější. Říkalo se, že Frederik proti nim přivede 20 ozbrojených mužů, že již podplatil magistrát a policii, takže až se farmy zvířat zmocní, nebude ze strany úřadu mít žádné potíže. Mimo to ze Stračína občas proskakovaly různé zprávy jak pan Frederik týrá svá zvířata, starého koně utloukl k smrti, krávy mu chcíply hlady, psa zabil tak, že ho hodil do pece, po večerech se bavil tím, že nutil kohouty bojovat spolu s žiletkami přivázanými k pařátům. Zvířatům se vařila krev v žilách, když slyšela, jaké věci se dějí jejich soudrům a někdy žádala, aby mohla v jednom šiku vyrazit k útoku na stračín, vyhnat lidi a zvířata osvobodit. Pištík jim však radil, aby se nedopouštěla neuvážených činů, že je třeba spoléhat na geniální strategii soudruha Napoleona. Nepřátelství vůči Frederikovi přesto sílilo. Jedno nedělní odpoledne se objevil ve stodole Napoleon a vysvětlil, že vlastně nikdy neuvažoval o tom, že by hromadu dřeva prodal panu Frederikovi. Bylo by pod jeho důstojnost, jak řekl, jednat s darobákem takového formátu. Holubům, kteří byli stále vysíláni, aby šířili ducha revoluce, bylo zapovězeno zastavovat se v liščině a také dostali příkaz změnit své dřívější heslo smrt liststvu na smrt Frederikovi. Koncem léta byla odhalena další Kulišova špatnost. Oblí byl plné plev a bylo zjištěno, že při jedné ze svých nočních návštěv Kuliš smíchal semena plevele s osivem pšenice. Houser, který se spiknutí účastnil, doznal Pištíkovi svoji vinu a okamžitě spáchal sebevraždu spolknutím jedovatých bobulí. Zvířata si nyní také dozvěděla, že Kulišovi nikdy nebyl, jak se řada z nich dosud domnívala, udělen z řád zvíře hrdina první třídy, byla to pouhá zvířecí legenda, kterou kdysi po bitvě u Kravína rozšiřoval sám Kuliš. Nejenže nebyl dekorován žádným řádem, ale naopak byl dokonce pokárán za zbabělost, již v této bitvě projevil. Když tohle zvířata uslyšela, neubránila se úžasu, ale pištík je celkem brzy přesvědčil, že se opět projevuje jejich selhávající paměť. Na podzim, po namáhavém a vyčerpávajícím úsilí, neboť bylo současně také třeba dostat pod střechu úrodu, byl konečně hotov větrný mlín. Zbývalo sice ještě nainstalovat strojní zařízení a Weimper jednal o jeho koupy ale jako stavba již mlín stál. I přes všechny obtíže, přes neskušenost zvířat, primitivní nástroje, veškerou smůlu a kulišovou zradu byla stavba dokončena přesně v určený den. Znaveně a s hrdostí obcházela zvířata svoje mimořádné dílo, jenž bylo v jejich očích ještě krásnější, než když ho postavila poprvé. Zdi byly navíc dvakrát tak silné, Tentokrát by ho mohl zničit snad jen dynamit. A když pomyslela na to, jak se nadřela, jaké potíže musela překonat a jakou obrovskou změnu v jejich životě přinesou otáčející se ramena mlína, točící se dynamo. Když na tohle všechno zvířata pomyslela, spadla z nich veškerá únava, začala kolem mlína tančit a zpívat radostí. I sám Napoleon v doprovodu psů a kohouta, Přišel si prohlédnout hotovou práci. Osobně pogratuloval zvířatům k jejich úspěchu a oznámil, že mlín se bude jmenovat Napoleonův mlín. O dva dní později byla zvířata svolána do Stodoly na mimořádnou schůzi. Téměř ony měla překvapení, když jim Napoleon oznámil, že hromadu dříví prodal panu Frederikovi. Zítra přijedou Frederikovi vozy a začnou dříví odvážet po celou dobu, kdy se zdálo, že se Napoleon přátelí s, s, panem Pilkingtonem vedl ve skutečnosti tajná jednání s panem Frederikem. Veškeré styky s Liščínem nebyly přerušeny. Pilkingtonovi byly zaslány výhružné dopisy, holuby dostali příkaz vyhýbat se stračínu a heslo smrt Frederikovi bylo změněno na smrt Pilkingtonovi. Napolon současně zvířata ujistil, že pověsti o přípravovaném útoku na farmu zvířat byly naprosto ne nepravdivé a zprávy o krutém zacházení pana Frederika se zvířaty silně přeháněné. Všechny tyto fámy nepochybně pocházely od Kuliše a jeho agentů. Zdá se, že Kuliš se vůbec nikdy ve Stračině neskrýval že tam ve skutečnosti nikdy ani nevkročil. Žije si, jak se proslýchá, v poměrně pohodleném sídle v Liščíně a dlouhá léta je vlastně pomocníkem pana Pilkingtona. Prasata byla nad Napoleonovou prohnaností u vytržení. Tím, že se na oko přátel s Pilkingtonem, donutil Frederika zvýšit nabídku o 12 liber. Ale skutečná Napoleonova genialita jak podotkl hrdě Pištík, se projevila v tom, že nevěřil vlastně nikomu, ani Frederikovi. Frederik chtěl zadříví zaplatit něčím, čemu se říká šek, což byl, jak se zdálo, polhý kousek papíru, na kterém byl napsán slib, že zaplatí. Ale na Napoleona nevyzrál. Ten totiž vyžadoval, aby Frederik zaplatil v opravdových pětilibrových bankovkách ještě před odvezením dřeva. Dřevo je už tedy zaplacené a ze sumy, která za něj byla utržena, se zakoupí stroje do větrného mlína. Mezitím bylo dřevo rychle odvezeno. Poté byla svolána další mimořádná schůze ve Stodole, na které si zvířata měla prohlédnout Frederikovi bankovky. S blaženým úsměvem a oběma svými řády spočítal Napoleon pohodlně na loži slámy bankovky vedle sebe úhodně uspořádané na porcelánovém talíři. Zvířata po jednom úctivě procházela kolem oči na vrhlavy. Boxer dokonce bankovky očichal. O tři dny později bylo ale na statku velké pozdvižení. Smrtelně bledý pan Viper se na svém kole řítil přes dvůr a vpadl do domu. V příštích chvílích byl v místnosti obývajících Napoleonem slyšet strašlivý řev. Zpráva o tom, co se stalo, se rozšířila po farmě rychlostí blesku. Bankovky byly falešné. Frederik dostal dřevo zadarmo. Napoleon okamžitě svolal zvířata a hromadným hlasem vykřikl ortel smrti nad Frederikem. Až Frederika zajmeme, řekl, zaživa ho uvaříme. Současně každého varoval, že po tomto hanebném činu lze očekávat nejhorší. Frederick mohl ve svými čeledíny provést v každé chvíli svůj dlouho očekávaný útok na farmu. Na všechny přístupové cesty k farmě byly vyslány hlídky a do Liščína byly mimo to vyslány čtyři holuby se smířlivým poselstvím, které by snad mohlo pomoci znovu nastolit dobré vztahy s panem Pilkingtonem. K přepadení došlo hned druhý den ráno. Zvířata právě snídala, když přiběhly hlídky se zprávou, že Frederik se svými muži už prošel branou. Zvířata jim statečně utíkala v ústrety, avšak tentokrát neměla dosáhnout tak snadného úspěchu jako při bitvě u Kravína. Bylo proti nim patnáct mužů s dvanácti puškami, ze kterých začaly pálit, jakmile se přiblížili na padesát metrů. Silná palba zvířata brzy zahnala na útěk. Přestože Boxer a Napoleon se snažili je seřadit. Řada zvířat byla zraněna. Zvířata se uchýlila do budov statku a opatrně vykukovala s kulinami a děrami posucích. Celá velká pastvina, včetně větrného mlýna, byla v rukou nepřítele. Na chvíli se zdálo, že i Napoleon je v koncích. Beze slova přecházel sem a tam, ocásek napřímený, mrskal do stran vysílal zoufalé pohledy směrem k liščínu. Kdyby zvířatům pomohl pan Pilkington se svými čeledíny, nebylo by ještě všechno ztracené. Ale právě v této chvíli se vrátili čtyři holuby, kteří tam den třetím byli vyslání. Jeden z nich nesl v zobáčku na kousku papíru poselství od pana Pilkingtona. Byla na něm tuškou napsána tři slova. Dobře vám tak. Frederick se mezi tím zastavil se svými muži u větrného mlýna. Zvířata nepřítele znepokojeně pozorovala. Dva muži nesli páčidlo a železnou palici. Chtěli mlín vyvrátit. To je nemožné, křičel Napoleon. Postavili jsme zdi dost silné. To se jim nepodaří ani za týden. Odvahu za Ale Benjamin pozoroval pozorně pohyby obou mužů. Svým nářadím kutali u základů mlína Otvor. Pomalu, jakoby pobaveně, pokyvoval Benjamin svou dlouhou bradou. Já jsem si to myslel, řekl. Víte, co dělají? Za chvíli do té díry vloží střelný prach. Vyděšená zvířata čekala. Teď se nemohla odvážit ven z úkrytu. Po několika minutách viděla, jak se muži rozbíhají na všechny strany. A pak se ozval ohlušující výbuch. Holuby vzlétly do vzduchu a všechna zvířata s výjimkou Napoleona padla na zem a kryla si obličeje. Když opět vstala, vysel nad místem, kde stál větrný mlín, mrak černého kouře, jež pomalu odnášel vánek. Větrný mlín už neexistoval. Tento pohled okamžitě zvířatům vrátil všechnu odvahu strach a zklamání pocitované před malou chvílí byly překonané hněvem nad tímto zrůdným násilným činem. Ozval se mohutný řev pomsty a bez čekání na jakékoliv pokyny se zvířata naráz vyřítila na nepřítele. Tentokrát je nezastrašili s svištící kolem jejich hlav. Byla to divoká a krutá bitva. Lidé stříleli znovu a znovu a když se zvířata přiblížila na dosah, mlátili je holami a kopali nohami. Jedna rána, tři ovce a dvě husy byly zabity a skoro všechna zvířata utrpěla zranění. I Napoleonovi, který řídil akce z povzdálí, ustřelil brok kousek ocásku. Ale ani lédé nevyvázli z bitvy bez úhony. Tři z nich měli rozbité hlavy boxerovým kopitem, další propíchané břicho kravským rohem, jiní roztrhané kalhoty. A když se náhle objevilo devět psů Napoleonovi osobní stráže, kteří dostali pokyn vyrazit zpoza živého plotu mužům do boku a začít zuřivě štěkat, zmocnila se mužů panika. Viděli, že jim hrozí nebezpečí obklíčení. Frederik na ně proto zavolal, aby utekli, dokud je ještě čas. A v příští chvíli se dali zbavělí nepřátelé na útěk. Zvířata je pronásledovala až na konec pole, a ještě jim přidali několik posledních ran, když se muži prodírali ven živým plotem. Zvířata zvítězila, ale bylo to krvavé vítězství. Pomalu se vlekli zpátky k farmě. Pohled na jejich mrtvé kamarády ležící v trávě některé je rozplakal. Po mále chvíli se všichni zastavili na místě, kde se tyčil větrný mlín. Ano, byl pryč. Zmizel téměř do posledního kamene, i základy byly z části zničeny. Pro případnou přestavbu by se tentokrát nedali použít schromážděné kameny, protože i ty tentokrát zmizely. Síla výbuchu je rozmetala na stovky metrů. Prostě mlín jako by nikdy neexistoval. Jak se zvířata přibližovala k farmě, běžely jim naproti pištík, kterého během bitvy nebylo nikde vidět. Mrskal ocáskem a zářil spokojeností. Ze směru od budov farmy zvířat slyšela výstřely z pušky. Proč se střílí z té pušky, zeptal se Boxer. Na oslavu našeho vítězství, křičel Pištík. Jakého vítězství, řekl Boxer, kolenům krvácelo, ztratil podkovu a roštíplo se mu kopito. Zadní noze mu uvízlo asi deset broků. Jakého vítězství, soudruhu? Co pak jsme nevyhnali nepřítele z našeho území? Z posvátného území farmy zvířat? Ale oni nám zničili větrný mlín. Pracovali jsme na něm celé dva roky. Co na tom záleží? Postavíme si nový větrný mlín. A když budeme chtít, postavíme si třeba šest větrných mlínů. Vy si, soudruzi, vůbec neuvědomujete, jakou velkou věc jsme dokázali. Nepřítel se zmocnil našeho území a my, díky vedení soudruha Napoleona, jsme toto území získali do poslední pídě zpět. Pak jsme tedy získali to, co jsme předtím už měli. No, a to je naše vítězství, řekl Pištík. Vraceli se do dvora. Broky pod kůži boxerovi nohy bolestivě pálily. Viděl před sebou těžkou práci na nové stavbě mína a už si představoval své úkoly. Zároveň ho však vlastně poprvé napadlo, že je mu jedenáct let a že jeho moutné svaly také už nejsou tak silné, jako bývaly. Když ale zvířata viděla vlád zelenou vlajku a slyšela opět střelbu z pušky, vystřelilo se celkem sedmkrát a vyslechla Napoleonovu řeč, ve které jim gratuloval k tomu, jak si vedla. Nakonec se jim přeci jenom zdálo, že dosáhla velkého vítězství. Zvířetům, která v bitvě padla, byl vystrojen důstojný pohřeb. Boxer a Lupina táhli pohřební vůz a na čele průvodu kráčel sám Napoleon. Celé dva dny byly věnovány oslavám. Zpívalo se, řečnilo, střílelo z pušky, každé zvíře dostalo jako zvláštní dárek jedno jablko, každý pták dvě hrsti zrní a každý pestři tři suchary. Bylo oznámeno, že bitva se bude nazývat bitva u větrného mlína a že Napoleon zavedl nový řád, řád zelené vlajky, kterým se dekoroval. Ve všeobecné euforii se na nešťastnou aféru s bankovkami zapomnělo. O několik dní později našla prasata ve sklepě bednu visky. Když se do domu nastěhovala, zřejmě ji nějak přehlédla. V noci se pak z budovy ozýval hlasitý zpěv, do kterého se, ke všeomecnému překvapení, mísily úryvky písně zvířata Anglie. Asi o půl desáté byl zahlednut na pelón, na hlavě starý tvrdák pana Johnse, jak vyráží ze zadních dveří, běhá po dvoře a zase mizí ve dveřích. Ráno však vládlo nad domem hluboké ticho. Neobjevilo se ani jedno prase. Až asi v devět hodin se ukázal pištík, kráčel pomalu a v rávoravě, zakalené oči, ocásek schlíplý, každý jeho pohyb signalizoval vážné onemocnění. Svolal zvířata a sdělil jim, že pro ně má velmi špatnou zprávu. Soudruh Napoleon umírá. Ozval se velký nářek. Před dveře domů byla položena sláma a zvířata chodila po špičkách. S Sl slzami v očích se jedno zvíře ptalo druhého, co by si počalo, kdyby jejich vůdce snad zemřel. Začalo se povídat, že se Kulišovi nakonec podařilo Napoleona otrávit. V jedenáct hodin se Pištík objevil znovu a vydal další prohlášení. Jako svůj poslední čin na této zemi vydal soudruh Napoleon následující příkaz. Pití alkoholu se zakazuje pod trestem smrti. Do večera se však stav Napoleona trochu zlepšil a druhého dne ráno mohl pištík zvířatům sdělit, že soudruh Napoleon se uzdravuje. Večer téhož dne se Napoleon zase pustil do práce a jak se zvířata dozvěděla druhý den, dostal pan Wimper za úkol opatřit ve Wellingtonu nějaké knížky o vaření piva a destilování. O týden později Napoleon přikázal, aby malá pastvina za sadem, která původně měla být určena pro zvířata v důchodu, byla zorána. Tráva již je plý vyčerpána a je nutno provést nový osev. Brzy se však ukázalo, že Napoleon nařídil, aby se zde pěstoval ječmen. Asi v této době došlo ke zvláštní příhodě, kterou si nikdo nebyl schopen vysvětlit. Jedné noci, asi ve 12 hodin, bylo ze dvora slyšet silný rachot. Zvířata vyběhla ze stájí, byla měsíčná noc. U paty konce velké stodoly, v místech, kde byla napsána přikázání, ležel zlomený žebřík. Vedle něj neschopný pohybu se válel pištík a poblíž se našla lucerna, štětec a převrácená plechovka bílé barvy. Při okamžitě utvořili kolem pištíka kruh a jakmile byl schopen chůze, eskortovali ho do domu. Žádné zvíře nemělo ani potuchy, co to mělo znamenat s výjimkou Benjamina, který pokyvoval bradou a zdálo se, že ví, oč jde. Neřekl však nic. Ale o pár dní později si Majka, když četla sedm přikázání, povšimla, že mezi nimi je jedno další, které si zvířata zapamatovala špatně. Vždy si mysleli, že páté přikázání zní: Žádné zvíře nesmí pít alkohol. Ale byla tam ještě dvě další slova, na které se zapomnělo. Ve skutečnosti toto přikázání znělo: Žádné zvíře nesmí pít alkohol přes míru. kapitola devátá. Boxerovo na štíplé kopito se hojilo dlouho. Přestavba větrného mlýna začala den po ukončení oslav vítězství a boxer odmítl vzít si bytěn jeden den volna. Považoval za otázku cti, že na něm nikdo nepozná bolest. Večer mezi čtyřma očima přiznal Lupině, že ho kopito trápí. Lupina mu na něj přikládala obklady z bylinek, které sama předžvíkala a spolu s Benžeminem boxerovi radila, ať si trošku odpočine. Koňské plíce nevydrží věčně, říkala mu, ale boxer ji nebral vážně. Řekl jí, že už má jen jeden cíl vidět ještě před svým odchodem do důchodu větrný mlín pracovat. Když byly kdysi tvořeny zákony farmy zvířat, byla pro odchod do důchodu stanovena hranice 12 let pro koně a prasata, 14 let pro krávy, 9 pro psy, pro ovce 7 a pro slepice a husy 5 let. Odsouhlasily se i poměrně velkorysé důchody. Do posud se vlastně žádné zvíře ještě důchodu nedožilo. V poslední době se však tato otázka začínala čím dál tím víc probírat. Když bylo nyní malé pole zasaden vyhrazenou pro ječmen, mluvilo se o tom, že by roh dlouhé pastviny měl být oplocen a upraven na pastvinu pro přestárlá zvířata. Pro koně by příděl měl činit 3 kg obilí denně, v zimě 7 kg sena a o veřejných svácích navíc mrkev či jablko. Boxerovi 12. narozeniny připadly na konec léta příštího roku. Žilo se špatně. Zima byla krutá jako minulá a žrádlo bylo ještě méně. Příděly byly znovu kráceny s výjimkou přídělů pro prasata a psy. Pištík vysvětloval, že přílišné rovnostvářství by odporovalo principům animalismu. Každopádně si snadno poradil s tím, jak ostatním zvířatům dokázat, že ve skutečnosti není nedostatek žrádla, i když se jim to snad zdá. Jistě, v současné době bylo nutné přistoupit k určité úpravě přídělů. Pištík vždy hovořil o úpravě, nikdy o snížení. Ale ve srovnání s dobou, kdy vládl Jones, je zlepšení obrovské. Ostře a rychle pročítal seznamy a čísla a podrobně prokazoval, že mají více ovsa, více tuřínů, než měli za doby pana Jonese, že pracují kratší dobu, že pitná voda má lepší kvalitu, že žijí déle, že je menší úmrtnost novorozených mláďat a že ve stájích mají více slámy a méně blech. Zvířata tomu všemu věřila. Popravdě řečeno, Jones a všechno ostatní z té doby se jim už ze vzpomínek dost vytratilo. Věděla, že dnes se žije těžko, že mají často hlad a často jim je zima a že pokud zrovna nespí, tak pracují. Nepochybně to však za starých časů bylo horší. Ráda tomu věřila. Mimo to tenkrát byly otroky a dnes jsou svobodná. A to je právě ten hlavní rozdíl, jak Pištík nikdy nezapomněl upozornit. Bylo teď třeba živit mnohem více krků. Na podzim téměř současně slehly čtyři prasnice a vrhli 31 celátek. Mladá prasátka byla strakatá a protože Napoleon byl jediný kanec na farmě, nebylo moc pochybností o otcovství. Bylo oznámeno, že jakmile se nakoupí dři, cihly a dřevo, postaví se na zahradě škola. Prozatím učil mladá prasátka sám Napoleon v kuchyni domu. Cvičení se konalo v zahradě a selátkům se doporučovalo, aby si nehrála s jinými mladými zvířaty té době se také zavedlo nařízení, že potkáli se na cestě prase s jiným zvířetem, musí toto zvíře ustoupit z cesty. Všechna prasata, ať již měla jakoukoliv hodnost, získala také výsadu nosit v neděli na ocázku zelené stušky. Farma měla poměrně úspěšný rok. Stále jí však chyběly peníze, museli se koupit cihly, písek a vápno na stavbu školy. Také bylo třeba začít spořit peníze na nákup strojů pro větrný mlín. Nesmělo se zapomenout na svíčky a olej do lamp pro dům, cukr pro Napoleonovu kuchyň, jiným prasatům cukr zakazoval, protože by po něm tloustla, a obvyklé potřeby jako nářadí, hřebíky, dráty, uhlí, lana a suchary pro psy. Prodala se fúra sena a část úrady brambor, a smlouva na prodej vajec byla zvýšena na počet 600 týdně, takže do roku slepice sotva vyseděly dost kuřat, aby se stav drůbeže udržel na dosavadní úrovni. Příděly, které byly v prosinci sníženy, byly v únoru sníženy znovu a bylo zakázáno používat ve stájích lampy, aby se ušetřil olej. Ale prasata se žila celkem blahobytně, alespoň soudě podle toho, jak přibývala na váze. Jednoho odpoledne koncem února se od malého pivovaru za kuchyní, která za časů pana Jose nebyla používána, táhla teplá, bohatá a příjemná vůně, jakou zvířata nikdy předtím necítila. Někdo řekl, že takhle voní ječmen, když se vaří. Zvířata hladově čichla vůni. Vaří se snad kaše na večeři? Ale žádná kaše nebyla a příští neděli bylo oznámeno, že od nynějška bude veškerý ječmen k dispozici prasatům. Pole za sadem již bylo ječmenem oseto. A brzy se proslechlo, že prasata nyní dostávají příděl půl litru piva denně. Na polon sám dva tupláky, které mu servírují na značkové porcelánové polévkové míse. I když zvířata musela snášet velké útrapy, Byly částečně zatlačovány do pozadí skutečností, že život byl dnes důstojnější než dříve. Více se zpívalo a víc řečnilo, konalo se víc průvodů. Napoleon nařídil, aby se jednou týdně konala tzv. spontánní demonstrace, jejíž účelem bylo oslavovat úspěchy a výdobytky farmy zvířat. V určenou dobu zvířata přerušila práci a ve vojenském šiku pochodovala napříč farmou. Na čele byla prasata, pak koně, pak krávy, ovce a drůbež. Průvod uzavírali psy. Úplně první pochodoval na v černý kohout. Boxer a lupina vždy nesli roztažený transparent zelené barvy, na kterém bylo kopito a roh s nápisem a žije soudruh na Po průvodu se přednášely básně složené na počest Napoleona. Piští pronesl řeč, ve které zvířata seznámil s posledním zvýšením produkce potravin a někdy se také vypálila rána z pušky. Největšími příznivci všech těchto spontánních demonstrací byly ovce. A stalo li se, že si někdo snad začal stěžovat, některá zvířata se občas pokusila, pokud zrovna nebyla poblíž žádná prasata či psy, že jen marní zbytečně čas postáváním v zimě, Ovce je svým bečením čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné, okamžitě umlčeli. Celkem ale zvířata takové oslavy měla ráda. Vyhovovalo jim, když si mohla připomínat, přes všechno jsou svými vlastními pány a vše, co dělají, mají pro sebe. Při všech těch písních, průvodech, pištíchových seznamech čísel, výstřelech z pušky, kokrhání kohouta a plápolání vlajek se jim lépe zapomínalo na prázdné žaludky, alespoň na chvíli. V dubnu byla farma zvířat vyhlášena republikou a bylo třeba zvolit prezidenta. Byl jediný kandidát Napoleon. A ten byl také jednomyslně zvolen. Téhož dne se zveřejnili nově objevené dokumenty které odhalovaly další podrobnosti o Kulišově komplotu s Johnsonem. Ukázalo se, že Kuliš se nejen pokusil způsobit porážku při bitvě u Kravína strategickými prostředky, jak si zvířata snad ještě pamatovala, ale dokonce otevřeně bojoval na Johnsově straně. Byl to právě on, kdo vlastně vedl síly nepřítele a kdo se vrhal do bitvy se slovy Ať je lidstvo na rtech. Zranění na Kulišově zadku, na které si některá zvířata snad ještě pamatovala, mu způsobili zuby soudruha Napoleona. Uprostřed léta se náhle na farmě po několika leté nepřítomnosti objevil Havran Mojžíš. Vůbec se nezměnil, stále nepracoval a jako dřív pořád mluvil od cukrové hoře. Sedával na kůlu, čechral si svá černá křídla a každému, kdo byl ochotný ho poslouchat, vyprávěl dlouhé hodiny. Tam nahoře jsou drůzy, říkal významně a svým velkým zobákem ukazoval k nebi. Tam nahoře, hned za tím tmavým mrakem, na obzoru, tam leží cukrová hora. Ta šťastná zem, kde my, umohá zvířata, nakonec všechno spočineme a odpočineme si od našeho strádání. Tvrdil dokonce, že při jednom ze svých delších výletů tam byl a zahlédl nekonečná pole jetele a keře, ověšené koláči a kostkovým cukrem. Některá zvířata mu věřila. Když dnes byl jejich život špatný a měla hlad, tak je jen spravedlivě, že někde po, ní, po smrti existuje lepší svět. Postoj prasat k Možíšovi nebylo snadné určit. Prasata sice tvrdila, že jeho příbojehy o cukrové hoře jsou výmysly, zároveň ho však nechávala na formě, nemusel pracovat a denně dostával skleničku piva. Jakmile se boxerovi zahojilo kopito, začal pracovat ještě usilovněji, než kdykoliv předtím. Toho roku všechna zvířata dřele jako otroci. Mimo běžné práce na farmě a přestavby větrného mlína se v březnu začala stavět škola pro selata. Dlouhé hodiny práce bez žrádla se někdy přežívaly obtížně, ale boxer nikdy nevynechal. Mluvil i pracoval tak, jako by měl stále dost sil. Jen jeho zevzření se poněkud změnilo. Kůži už neměl tak leskou jako kdysi a boky se mu propadly. Zvířata říkala, že boxer se zase zmátoří, jakmile vyrazí nová tráva, ale jaro přišlo a boxer na váze nikterak nepřibral. Když na svahu k vrcholu lomu, zapřežený do káry, napínal svaly proti těžkému nákladu, zdálo se, že ho drží na nohách snad jen síla vůle takových chvílích jeho jako jakoby formulovali slova budu pracovat lépe a radostněji, vysknout je už neměl sílu. Lupina a Benčenýho znovu a znovu varovali, že by měl víc brát ohled na své zdraví. Boxer je ale neposlouchal. Blížili se jeho dvanácté narozeniny. Boxer se však nejvíce staral o to, aby než odejde do penze, stačil schromáždit dostatek zásob kamení promlín. V létě se jednou pozdě odpoledne farmou rozletěla zpráva, že boxerovi se něco stalo. Šel sám otáhnout fůru kamení od lomu k větrnému mínu. Ukázalo se, že poplach nebyl nadarmo. Za chvíli přiletěly dva holuby se zvěstí, boxer se strhal. Leží na boku a nemůže se postavit. Polovina zvířat z farmy se okamžitě rozběhla k pahorku, kde se stavil mlín. Boxer tam ležel mezi ojemi z káry krk natažený, neschopný ani zvednout hlavu. Oči se mu leskly, boky měl zbroceny potem. Z huby mu vytékal pramínek krve. Lupina si k němu přiklekla. Boxere, zvolala, co je ti? Myslím, že větrný mlín budete muset dokončit beze zemné, řekl slabým hlasem boxer. Už jsme nahromadili pěknou haldu kamení. Stejně mi zbýval už jen měsíc, abych pravdu řekl, těšil jsem se na penzi. A protože Benjamin také zestárnul, snad bude moci odejít do důchodu se mnou, aby mi dělal společnost. Musíme okamžitě sehnat pomoc, řekla Lupina. Běžte někdo, povědět Pištíkovi, co se stalo. Zvířata okamžitě běžela k domu farmy, aby vše oznámila Pištíkovi. U boxera zůstala jen Lupina a Benjamin, který si lehl vedle boxera a odháněl od něj svým dlouhým ocasem mouchy. Asi za čtvrt hodiny se objevil Pištík, plný soucitu a zájmu. Řekl, že soudruh Napoleon s velkým zarmoucením přijal zprávu o nehodě jednoho ze svých nejodanějších pracovníků na farmě a ji zařizuje vše pro přijetí boxera na ošetření do nemocnice ve Wellingtonu. Zvířata byla poněkud zneklidněna. Mimo molinu a kuliše zatím žádné zvíře farmu neopustilo a zvířatům se nezdálo, že by bylo právě nejbezpečnější svěřit boxera do lukou lidem. Avšak Pištík je snadno přesvědčil, že veterinář z Willingtonu bude schopen boxera léčit lépe než zvířata na farmě. Asi o půl hodiny později, když se boxer trochu zpamatoval, postavila ho zvířata na nohy a pomohla mu odvléci se do stáje, kde mu lupina s Benjaminem pěkně podestlala, aby si mohl lehnout. Příští dva dny boxer zůstával ve stáji, Prasa tomu poslala velkou láhev růžové medicíny, kterou našla v lékárnice v koupelně a Lupina mu několikrát denně vakcinu po jídle podávala. Po večeři u něj ležela a povídala si s ním zatímco Benjamin odhánil mouchy. Boxer tvrdil, že je všechno dobré, že se dá do pořádku a pak by mohl žít ještě tři roky. Těšil se na klidné dny, které bude tvrávit v rohu velké pastviny. Poprvé v životě tak bude mít možnost studovat a přemýšlet. Zbytek svého života zamýšlel zasvětit tomu, aby se naučil zbývajících 23 písmen a becedy. Lupina a Benjamin však mohli být s boxerem jen po pracovní době a uzavřená kára pro boxera přijela v poledne. Zvířata byla na poli, kde jednotila řepu pod dozorem jednoho prasete, když najednou v ohromění spozorovala Benjamína, ženoucího se tryskem od budov farmy a hlasitě hýkajícího. Poprvé v životě viděla zvířata Benjamína rozčileného a poprvé jej vlastně viděla běžet. Rychle, rychle, křičel. Honem, utíkejte, odváží boxera. Zvířata aniž by čekala na povolení prasete, nechala práce a hnala se k farmě. A skutečně, tam jí stála Kára s dvěma zapřeženými koňmi, na boku Káry nějaký nápis, na kozlíku jakýsi prohnaně vypadající mužík s tvrdákem na hlavě a boxerová stáj byla prázdná. Zvířata se shromáždila kolem Káry. Bohem boxere, volali všichni, zbohem! Blázni, blázni, křičel Benjamin, poskakoval kolem nich a tloukl rozčileně kopyty do země. Vy blázni, co pak nevidíte, co je napsáno na boku káry? Zvířata se zarazila a stišila. Majka začala písmena slabikovat, ale Benjamin ji odstrčil a do hlubokého ticha četl. Alfred Simons, konský řezník a klihář, Wellington, dodávky kostí, masa a kůží, co pak nechápete, co to znamená? Boxera odvážejí na porážku! Zhrdel zvířat se ozvali výkřiky hrůzy. V té chvíli muž na kozlíku pobídl bičem koně a kára vyjela ze dvora. Všechna zvířata jí následovala a zoufale křičela. Lupina se protlačila dopředu. Kára začínala zvyšovat rychlost. Lupina se snažila rozhýbat své staré kosti, aby klusem stačila rychlosti káry. Boxere! křičela. Boxere! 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 A v tu chvíli, jako by slyšel, co se venku děje, objevila se boxerová hlava s bílou skvrnou nad nozdrami na chvíli v malém okénku na boku káry. Boxere, křičela zoufale lupina, boxere, vystup, rychle, vystup, jedeš na smrt. Všechna zvířata hned začala křičet, vystup, boxere, vystup, ale kára už začala zrychlovat a vzdalovala se jim. Boxer asi nerozuměl, co na něj lupina křičela, ale za malou chvíli zmizela jeho tvář v okénku a bylo slyšet bubnování kopyt uvnitř káry. Boxer se snažil dostat ven. Byly časy, kdy stačilo pár úderů boxerovým kopytem a z káry by byla jen hromádka třísek. Ale běda, jeho svaly byly ochablé, zvuk kopyt pomalu slábl, až utichl. Zvířata začala v zoufalství apelovat na solidaritu dvou koní zapřežených v káře. Soudruzi, soudruzi! křičela. Neodvážejte našeho bratra na smrt. Ale hloupá zvířata, příliš nevědomá, než aby byla schopna si vůbec uvědomit, co se děje, jen sklopila uši a zrychlila klus. Boxerova tvář se už v okénku neobjevila. A bylo už příliš pozdě, když někoho napadlo káře nadběhnout a zavřít v hlavní vrata. Kára jimi v příštích chvílích projela a rychle zmizela v dálce. Boxera už nikdo víc neviděl. O tři dny později bylo oznámeno, že zemřel v nemocnici ve Wellingtonu i přes veškerou péči, jakou lze jen koni poskytnout. Tuto zprávu zvířatům oznámil Pištík. Uvedl, že byl přítomen posledním chvílím Boxera. Byl to jeden z nejdojemnějších momentů, jakých jsem kdy byl svědkem, řekl pištít, stírající si paznechtem slzy. Byl jsem do poslední chvíle u jeho ložej a ke konci, když už skoro nemohl mluvit, pošeptal mi do ucha, že nejvíc ho trápí, že nedokončil stavbu větrného mlýna. Kupředu jsou drozy šeptal ku předu ve jménu revoluce, ať je farma zvířat, ať je soudruh Napoleon. Napoleon má vždycky pravdu. To byla jeho poslední slova, soudruzi. Zde se pištíkovo chování náhle změnilo. Na chvíli se odmlčel, jeho očka vystřelovala podezíravé pohledy na všechny strany. Řekl pak, že se mu donesla hloupá a zlá pomluva, která kolovala během odvozu boxera. Některá zvířata si povšimla, že na boku káry odvážející boxera bylo oznámení konský řezník a to svádělo k závěru, že boxer je snad odvážen na jatka. Je téměř neuvěřitelné, pravil pištík, jak mohou některá zvířata být tak hloupá. Známe snad přece, vykřikoval podrážděně, mrskal ocáskem a poskakoval na místě. Našeho milovaného vůdce, soudruha Napoleona, a ten by něco takového nikdy neudělal. Vysvětlení je ve skutečnosti velmi prosté. Kárů dříve vlastnil koňský řezník, pak ji koupil zvěrolékař, který nestačil zamazat starý nápis. Tím právě vznikl omyl. Zvířata si obrovsky odechla, když to uslyšela. A když Pištík pokračoval v barvitém popisu posledních chvil boxera na jeho smrtelném loži, když hovořil o péči, jež mu byla věnována a o drahých lécích, které soudruh Napoleon platil bez ohledu na cenu, zmizely poslední zbytky jejich podezření a smutek nad ztrátou kamaráda byl trochu vyvážen pomyšlením, že boxer aspoň zemřel šťastný. Napoleon sám se objevil další nedělní dopoledne na shromáždění a pronesl krátký projev na počest boxera. Řekl, že se nepodařilo zařídit převoz ostatků jejich oplakávaného soudruha a k pohřbení na farmě. Že však nařídil, aby z Vavřínu, jež rostou v zahradě, byl uvid velký věnec, který pošlou na boxerů v hrob. A během několika dní zamýšlejí prasata uspořádat vzpomínkovou slavnost na jeho počest. Napoleon svoji řeč zakončil připomenutím dvou oblíbených hesel boxera: Budu pracovat lépe a radostněji. A soudruh Napoleon má vždycky pravdu. To jsou hesla, jak řekl, která může každé zvíře přijmout za své. V den, kdy měla být pořádána slavnost, přivezla hokinářova dodávka na farmu velkou dřevěnou bednu. V noci pak byl z domu slyšet hlasitý zpěv následovaný jakoby hlukem hádky. Vše končilo kolem 11. hodiny třeskem skla. Druhý den se v domě až do poledne nic nepohnulo a polfarně se šuškalo, že si prasata nějakým způsobem opatřila peníze na nákup další bedny visky. capitolo 10 Plynuli, roční doby se střídali, zvířatům rychle ubíhaly jejich krátké životy. Přišel čas, kdy staré časy před revolucí si už s výjimkou Lupiny, Benjamína, Havrana Možíše a několika prasat nikdo nepamatoval. Majka byla mrtvá, Bára, Janina a Harik byli mrtví. Také pan Jones zemřel, někde v útulku pro alkoholiky. Kůliž byl zapomenut, zapomenut byl i boxer. Vzpomínalo na něj jen pár bývalých druhů. Lupina byla teď stará, statná klisna, trpěla revmatismem a slzelí oči. Už dva roky přesluhovala do penze, se však zatím žádné zvíře nedostalo. O vyčlením kousku pastviny pro přestáralá zvířata se už dávno přestalo mluvit. Napolon byl nyní skoro dvoumetrákový kanec, pištík byl tak tlustý, že se s potížemi otvíral oči zarostlé sádlem. Jen Benjamin se téměř nezměnil. Trochu zešedivěl kolem brady, od boxerovy smrti byl ještě zasmušilejší a zamlklejší. Na farmě nyní žilo hodně zvířat, i když přírůstky nebyly tak velké, jak se kdysi předpokládalo. Narodilo se mnoho zvířat, pro které revoluce znamenala jen jakousi tradici předávanou ústně. Další zvířata, která byla na falmu dovezena, o něčem takovém před svým příchodem vůbec neslyšela. Mimo lupinu vlastnila teď farma ještě tři koně. Byla to krásná a silná zvířata, dobrý pracovníci a kamarádi, ale jinak hlupáci. Nikdo z nich nebyl schopen dostat se v abecedě za písmeno B věřili všemu, co se jim řeklo o revoluci a o zásadách animalismu, zvláště slyšeli-li to od lupiny, kterou velmi respektovali. Chápali však zřejmě jen velmi málo z toho, co jim lupina vykládala. Farma nyní lépe prosperovala a byla lépe organizovaná. Její území se dokonce rozšířila o dvě pole, která zakoupila od pana Pilkingtona. Větrný mlín byl konečně úspěšně dostaven a farma vlastnila svůj fukar na seno a mlátičku a zvířata vybudovala různé další budovy. Wimper si koupil lehký dvoukolový kočár. Větrný mlín však nebyl používán k výrobě elektřiny, ale k mletí obilí a vydělával farmě pěkné peníze. Zvířata pracovala pilně na stavbě dalšího větrného mlína, až ten bude dokončen, mělo by v něm být instalováno dynamo ale o takových příjemných věcech, o nich kdysi učil zvířata snít kuliš, o stáji s elektrickým osvětlením a teplou a studenou vodou, o třídenním pracovním týdnu, o tom se již nemluvilo. Napoleon takové představy zavrhl jako odporující duchu animalismu. Opravdové štěstí, jak říkal, představuje pilná práce a skromný život. Zdálo se, že i když se statek zmáhá, zvířata zůstávají stále stejně chudá pochopitelně s výjimkou prasat a psů. Neže by tato zvířata svým způsobem nepracovala, jak Pištík neustále trpělivě vysvětloval, práce s kontrolou a organizováním statku je nekonečná. Většinou šlo o takovou práci, že ostatní zvířata na ní ani nestačila a nerozuměla jí. Pištík vysvětloval, že prasata musí denně trávit dlouhé hodiny nad záhadnými záležitostmi, jim se říkalo spisy, zprávy, Zápisy a memoranda. Byly to velké kusy papíru, hustě popsané. Jakmile byly takto popsané, okamžitě se spalovaly v peci. Tato činnost byla pro blahy firmy na nejvíc důležitá, jak říkal Pištík. Prasata ani psi však svou prací neprodukovali žádné potraviny. A přitom jich bylo tolik a byli vždy při chuti. Život ostatních zvířat byl, aspoň co pamatovala, stále stejný. Měla hlad. Spala na slámě, pila z dřela na polích. Zimě trpěla chladem, v létě je obtěžovaly mouchy. Sta starší někdy pátrala v paměti a snažila si vzpomenout, zda se jim za starých časů hned po revoluci, bezprostředně po vyhnání pana John dařilo lépe nebo hůře. Nemohla si vzpomenout. Nebylo nic, na čem by se dalo srovnávat. Museli se spoléhat jen na pištíkovi seznamy čísel, které neúprostně prokazovaly, že všechno je lepší a lepší. Problém byl neřešitelný. Zvířata měla navíc jen málo času na zkoumání takových věcí. Pouze Benjamin tvrdil, že si pamatuje každou podrobnost ze svého dlouhého života a ví, že nikdy nic nebylo či nebude lepší či horší, protože, jak říkal, hlad, strádání, zklamání to je nezměnitelný zákon žití a přesto se zvířata nikdy nevzdala naděje. Ani na chvíli je neopouštěla pícha a radost z toho, že mohou patřit k farmě zvířat. Stále byly jedinou v celém kraji, vlastně v celé Anglii, kterou vlastnila a řídila zvířata. Žádné zvíře, ani ty nejmladší, ani nováčci při vezení s farem vzdálených 20-30 kilometrů si to nikdy nepřestávalo vážit. A když slyšela zvířata výstřely z pušky, viděla vlád na vrcholu stožáru zelenou vlajku, prsa se jim dmula píchou a hovor se stáčel na hrdinské dny minulosti, vyhnání pana Jonese, vypracování sedmi přikázání na velké bitvy, při kterých byli ličtí vetřelci na hlavu poraženi. Žádný ze starých dnů nebyl zapomenut. V republiku zvířat, kterou předpověděl kdysi starý major, za které na Zelená pole Anglie nevkročí jediná lidská noha v tu stále zvířata věřila. Jednou se stane skutečností, nebude to asi brzy, možná, že se jí žádné dnes žijící zvíře nedočká, ale ten den přijde. Dokonce i píseň zvířata Anglie bylo snad možné občas zaslechnout, jak je tajně pobrukována. Znalo ji vlastně každé zvíře na farmě, i když nahlas se jí neodvážil zaspívat nikdo. Zvířata měla možná těžký život, možná se všechny jejich naděje nesplnily, byla si však vědoma toho, že nejsou jako jiná zvířata. Trpěla sice hlady, ale nebylo to tím, že by je týrali hladem lidé. Pracovala sice do úpadu, ale aspoň pracovala pro sebe. Nechodil mezi ně nikdo po dvou nohách. Žádné zvíře neoslovovalo druhé pane, všechna zvířata si byla rovna. Jednoho dne po ránu nařídil pištík ovcím, aby ho následovali. Odvedli je na kousek úhor na druhém konci farmy, který zarostl mladými břízkami. Ovce tam zůstaly celý den pod pištíkovým dozorem. Večer se pištík vrátil do domu sám, protože bylo teplo, řekl ovcím, aby zůstali venku. Nakonec tam ovce zůstaly celý týden, přičemž po celou tu dobu je ostatní zvířata ani nezahlédla. Pištík s nimi trávil téměř celé dny. Jak řekl, učí je nové písni a potřebuje na to naprostý klid. Jednoho příjemného večera, právě když se ovce vrátili, zaslechla zvířata, která přicházela z práce a blížila se k budovám vyděšené koňské ržání. Zvířata se v rozpacích zastavila, ržání patřilo lupině. Ozývalo se znovu a znovu. Zvířata se proto rozeběhla utíkla do dvora a tam uviděla to, co lupina. Bylo to prase, kráčející po zadních nohách. Ano, byl to pištík. Trochu kymácivě, jak nebyl zvyklý pohybovat se v této poloze, ale v perfektní rovnováze přecházel přes dvůr. O malou chvíli později vyšla ze dveří dlouhá řada vepřů na zadních nohách. Některým to šlo lépe, Některým hůře jeden či dva by asi potřebovali hůl jako oporu. Všichni ale přešli dvůl úspěšně. Pak se ozvalo štěkání psů, ostré krhání černého kohouta a ze dveří vyšel sám Napoleon, majestátně vztyčen, hrdě se rozhlížející. Smečka jeho psů poskakovala kolem. V paznech tu držel byč. Zavládlo zděšené ticho, Ohromená a vystrašená zvířata se semkla k sobě a pozorovala dlouhý zástup prasat, pomalu pochodující po dveře. Jakoby se svět obrátil vzhůru nohama. Ale pak přišla chvíle, kdy první šok pominul a zvířata i přes strach ze psů a dlouhoje době vyvinutý návyk nikdy si nestěžovat, nikdy nekritizovat, ať se děje cokoliv, chtěla začít protestovat. Ale právě v tuto chvíli jako na povel začaly všechny ovce naráz bečet. Čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší, čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší, čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší. To trvalo bez přestávky pět minut a když ovce zmlkly, příležitost k protestu již minula protože prasata pochodovala zpátky do domu. Benjamin ucítil na rameni zafunění. Ohlédl se. Byla to lupina. Její staré oči byly zakalenější než jindy. Aniž by něco řekli, odebrali se spolu na konec staré stodoly, kde bylo napsáno sedm přikázání. Minutu či dvě tam stáli a dívali se na bílá písmena na černém podkladě. Mám už slabý zrak, řekla Lupina. Ani za mladaj jsem nepřečetla, co tam je napsáno. Zdá se mi ale, že zeď vypadá nějak jinak. Je tam o něch sedm přikázání jako dříve Benžemíne? A Benžemín poprvé porušil svoji zásadu, když jí přečetl, co je na zdi napsáno. Nebylo tam nic jiného, než jediné přikázání. To znělo. Všechna zvířata jsou si rovna ale některá jí jsou si rovnější. A tak potom už nebylo zvířatům divné, že druhý den prasata, která dohlížela na práci na farmě, měla všechna v paznech bič. Nepřipadalo jim zvláštní ani to, že si prasata koupila rádio, objednala za vedení telefonu a předplatila různé noviny. Nebylo nic neobyčejného na tom, když se Napoleon procházel po zahradě farmy s dýmkou v lipáku. Ani když si prasata navlékla obleky ze šatníku pana Johnse. Napolon sám se objevil v černém převlečníku, kožených kalhotách a kamaších, zatímco jeho oblíbená svinka se objevila v nedělních hedvábných šatech paní Johnsové. O týden později se jednou odpoledne na statek sjelo několik dvoukolých blíček. Delegace sousedních farmářů byla pozvána na exkurzi na farmu zvířat byli provedeni celým statkem a vyjádřili velký obdiv nad tím, co viděli, zvláště nad větrným línem. Zvířata na poli jednotila řepu, pracovala usilovně, ani nezvidla obličeje od země, nevěděla, zda se mají víc bát prasat nebo lidské návštěvy. Večer se pak z domu nesl hlasitý smích a rozpustilý zpěv. Když zvířata zaslechla směs hlasů, náhle je přepadla zvědavost, co se asi děje uvnitř, kde se vlastně poprvé setkávají zvířata s lidmi v zásadách vzájemné rovnosti, co možná nejtišej se společně plížila do zahrady domů. U branky trochu zaváhla, bála se jít dál, ale Lupina je zavedla dovnitř. Neslyšně se blížila k domu a ta zvířata, která byla dost vysoká, nakukovala do oken obývacího pokoje. U dlouhého stolu sedělo šest farmářů a šest nejvýznačnějších prasat. Napolon seděl na česné místě v čele stolu. Prasta seděla na svých křeslech naprosto uvolněně. Celá společnost hrála rozjařeně karty a teď právě na chvíli partii přerušila patrně proto, aby mohl být pronesen přípitek. Koloval velký džbán, z něhož se nalévaly sklenice pivem. Zvědavých tváří nahlížejících do oken si nikdo nepovšiml. Se sklenicí v ruce povstal pan Pilkington z Liščína. Za malou chvíli společnost požádá, jak řekl, aby si připila, ale ještě předtím bych chtěl říct několik slov. Je pro mne velkým zadosti učiněním, prohlásil, a jsem si jist, že pro všechny ostatní přítomné, že dlouhé období nedůvěry a nedorozumění nyní končí. Byly časy, než bych byl já či kdokoliv jiný z přítomných tyto pocity sdílel, tedy byly doby, kdy bylo na ctěné vlastníky farmy zvířat nahlíženo neli s nepřátelstvím, tedy určitě s jistou nedůvěrou ze strany lidí ze sousedství. Došlo k určitým politování hodným incidentům, zaujímala se cestná stanoviska. Panovalo přesvědčení, že existence farmy, kterou vlastní a řídí prasata, je snad něco abnormálního a může mít nezvratný vliv na sousední farmy. Někteří statkáři se dokonce domnívali, ani se řádně seznámili ze skutečností, že na takové farmě musí zavládnout chaos a nepořádek. Znepokojovali možný dopad na chování vlastních zvířat nebo dokonce i vlastních zaměstnanců. Ale tyto pochybnosti jsou nyní rozpíleny. Dnes jsem se svými přáteli navštívil farmu zvířat a na vlastní oči jsme si ji celou prohlédli. Našli jsme tu nejnejmodernější metody zřízení, ale i disciplínu a pořádek, které mohou být příkladem let, kterým farmářům jinde. Domnívám se, že mám právo prohlásit, že podřízená zvířata na farmě zvířat pracují více a dostávají méně žrádla než jakákoliv jiná zvířata v našem kraji. Já a mí kolegové jsme dnes viděli mnoho věcí, jež nepochybně bude třeba bez odkladu zavést i na našich farmách. Svoji poznámku bych si dovolil zakončit opětovným zdůrazněním přátelských vztahů, které vládnou a měly by nadále vládnout mezi farmou zvířet a jejími sousedy. Mezi lidmi a prasaty neexistovaly a neměly by ani v budoucnu existovat žádné zájmové střety. Jejich trampoty a těžkosti jsou přece totožné. Což pak problémy se zaměstnanci nejsou všude stejné? Zde měl pan Pilkington pro společnost připravené vtipné podobenství, kterého už předem rozesmálo tak, že dostal záchvat kašle a jeho několik brat změnilo barvu do ruda. Konečně se uklidnil a mohl svůj proslov ukončit. Jestliže vy máte svá nižší zvířata, s kterými jsou problémy, my zase máme své nižší třídy. Tento bon mot způsobil u tabule velké nadšení. Pan Pilkington opět gratuloval prasatům k nízkým přídělům žrádla a dlouhému pracovnímu týdnu zvířat a všeobecně tuhému ložimu, který na farmě zvířat viděl. Nakonec řekl, že nastala chvíle a naplnili sklenice po okraj. Pánové, uzavřel pan Pilkington, pronáším přípitek, ať skvétá farma zvířat. Ozvalo se nadšené volání a dupání nohou. Napoleon byl tak potěšen, že opustil své místo, obešel stůl, aby si přitikl s panem Pilkingtonem. Když po zdvižení opadl, svěřil se Napoleon, který zůstal stát, že by také chtěl pronést několik slov. Jako všechny Napoleonovi projevy, byl i tento krátký a mířil k rádru věci. Řekl, že také on je šťastný, že období nedorozumění je pryč, dlouhou dobu kolovaly zvěsti, dle jeho mínění rozšiřoval nějaký zlomyslný nepřítel, že v jeho osobním úsilí i ve snahách jeho kolegů je cosi podvratného nebo dokonce revolučního. Připisovala se jim snaha rozšiřovat revoluci mezi zvířata na sousedních farmách. Nic nemůže být vzdálenější pravdě. Jejich jediným a výlučním přáním, a dnes či kdykoliv v minulosti, bylo, je žít v míru a v normálních obchodních vztazích se sousedy. Tato farma, kterou má čest mít pod kontrolou, dodal, je družstevním podnikem. Listiny pozemků a nemovitostí, jež jsou v jeho držení, jsou společným vlastnictvím všech prasat. Dodal, že je přesvědčen, že nic z těch starých podezření již nepřežívá. Přesto však byly v poslední době na farmě provedeny určité změny, které by dále měly posílit vzájemnou důvěru. Až dosud měla zvířata na farmě takový trochu pošetilý zvyk oslovovat se navzájem soudruhu. S tím je dnes konec. Dle podobného zvyku neznámého původu se vždy v neděli dopoledne pochodovalo kolem lepky kance naražené na kůlu v zahradě. To také skončí, lepka už byla zakopána. Návštěvníci si jistě povšimli zelené vlajky na vrcholu stožáru. Jestliže ano, pak si také všimli, že již na ní není bílé kopito a roh, od nynížka zůstane vlajka jen čistě zelená. K vynikající a přátelské řeči pana Pilkingtona, by měl jen jednu kritickou připomínku. Pan Pilkington všude hovořil o farmě zvířat. Pochopitelně nemohl vědět, protože on, Napoleon, to tímto oznamuje teď poprvé, že název farma zvířat byl zrušen. Od nídiška se farma bude jmenovat Panská farma, což vlastně je, dle jeho názoru, její původní správný název. Pánové, uzavřel Napolon, pronesu stejný přípitek, jako byl ten předchozí, jen v jiné formě. Naplňte si sklenice po okraji, pánové, zde je můj přípitek. Ať zkvétá panská farma! Ozvalo se stejné srdečné volání, jako předtím, a sklenice byly vyprázdněny do dna. Ale zvířata, která celou scénu pozorovala zvenčí, měla najednou pocit, že se děje něco podivného co se to měnilo v tvářích prasat. Staré a skalené oči lupiny přebíhaly z jedné tváře na druhou. Některé obličeje měly pět brat, některé čtyři, jiné tři. Co se to ale na nich změnilo a rozplývalo. Potlesk se pomalu uklidnil, společnost pokračovala v nerušené hře a zvířata se potichu plížila pryč ale nevzdálila se ani 20 metrů, když se zarazila. Z domu se ozýval změť hlučních hlasů. Vrátila se zpět a opět nahlédla oknem. Ano, probíhala tam zuřivá hádka. Ozývaly se výkřiky, mlátilo se pěstmi do stolu, vrhaly se zuřivé pohledy a pronášela vášnivá obvinění. Zdá se, že příčinou hádky byla skutečnost, že Napoleon i pan Pilkington zahráli najednou károvým esem. Dvanáct rozčilených hlasů na sebe křičelo a všechny si byly podobné. Teď už nebylo pochyb o tom, že s tvářemi prasat se něco stalo. Zvenčí pohlížela zvířata z prasete na člověka a z člověka na prase a opět z prasat na člověka, ale nebylo už možné rozlišit, která tvář patří člověku a která praseti.